Olá, também bem, como o vídeo já se omlouvám, že nečtebeme linku rušení příchodem asi zbývajících 5-6 hostů, ale vzhledem k tomu, že proti plánu začínáme s 3/4 hodinovým zpožděním, za což se omlouvám, nemám zkušenost s tím, že by trvalo ochrance tak dlouho odbavit takové množství lidí, takže promiňte, není to ne v mých silách ovlivnit rychlost vrátnice poslanecké sněmovny. A já bych si nejprve dovolil velmi stručně uvést, proč jsem vás sem si dovolil ve spolupráci s některými z vás, tak jak tady sedíte, pozvat. Já jsem se za posledních několik měsíců s řadou vašich iniciativ dílčím způsobem při různých příležitostech sešel, ať už to byly moje semináře zde v poslanecké sněmovně nebo spolupráce s Holešovskou výzvou, která trvá už několik měsíců. A říkal jsem si, že v té předvánoční atmosféře, plně doufám, že si mohu dovolit říci, láskyplné předvánoční atmosféře je nejlepší čas, jak si shrnout to, co se ve společnosti děje, a pokusit se alespoň, když o nic jiného, tak alespoň o určitou základní výměnu názorů, co se ve společnosti děje. A proto bych navrhoval, že bychom zvolili takový ne úplně nejvolnější způsob debaty. Poprosím svého spolupracovníka Sergeje Pavluka, aby vám ho krátce představil, jak bychom mohli debatovat, aby se dostalo na všechny a prošli jsme nějakým formátem komunikace. A po té krátké prezentaci navrhuji potom se pustit už do vlastní debaty. Já se všechno všechny pozdravím, dobrý den, Sergej Pavluk je moje jméno. Poprosil bych vás, aby každý, kdo z vás má kartičku, že vystupuje za iniciativu, ty kartičky máte na stole, aby každý z vás si na 2 minuty vzal slovo, představil svoji iniciativu, představil to, co vaše iniciativa již udělala, a stručně nás seznámil s tím, co hodláte dělat v budoucnu. To bude úvodní kolečko, během kterého si projdeme základní teze od vás všech přítomných a potom pokročíme dále v programu. Já tady, abychom byli férově vůči všem, mám stopky, budu vám všem stopovat stejný časový úsek, abychom byli opravdu férově, aby každý se mohl vyjádřit k otázkám, které tady dneska máme. Děkuji vám. Souhlas. Tak výborně. Sergej, neřekl jste to nejpodstatnější, a to, jaký je ten časový limit pro každého? Řekl 2 minuty. Tak jestli s tím takhle všichni souhlasí, nebo jestli chcete 3 minuty, je to na debatě. Řekl 11:50. Takže 2 minuty. Minutu. To je málo. Vlastně. 2 minuty, jo? Omlouvám se, ustanovu, promiňte. Takže kdo začne, dámy a pánové? Takže jenom vás poprosím, vždycky mluvte na ten mikrofon, ať to uděláme nějaký... Já si myslím, že budu hlasitěji mluvit, aby mě všichni slyšeli. Oni jsou na to zvyklí. Čtvrtý odboj je spoluorganizátorem a spolumoderátorem tohoto sezení. Čtvrtý odboj je tady proto, aby zvýšil sebevědomí tohoto národa a právní vědomí tohoto národa, protože bojujeme za všechny, kteří se nemohou, neumějí a nebo bojí bránit této zločinné moci. Takže to je náš úkol, aby jsme se představili. A naši sympatizanti tady dobře začnou. No, je to v podstatě jednoduchý. Já tady válčím vlastně za jednu věc, a to je obnova demokracie, a to znamená vlastně ústava. Tady je porušovaná ústava našeho státu takovým hrozným způsobem, že to je prostě zavádějící. A nejenom to, ona je ústava de facto porušovaná i Evropské unie, která je nadřazená, protože Česká republika to podepsala. A největší gól je ten, že současně je porušovaná ústava OSN a současně Rady bezpečnosti. Všechno je de facto šlapáno normálně do země. Takže příklad,
Kdysi Hitler napadl státy. Jestliž dostal po hubě a dostal se k soudu, bylo to jednoduché, bylo koho soudit. Teď, aby se to nestalo, tak my jsme vstoupili do nějakého NATO a prostě do různých takových organizací. Naši vojáci jsou tam, kde vůbec neměli co hledat. A my jsme se stali vlastně plupou, vlastně válečnou, jako ve smečce, která vlastně bordí demokracii ve světě. Takže takový humanitární bombardování a tak dále, to je úžasný, jo. Takže všechno. Takže to bude sympatický. Značí se tu odporu. Starý František, konečně se tu odporu. V podstatě ono to vypadá hrozivě, ale je to v takové situaci, že vlastně naše společnost se nachází, že když podáte nějaké podání trestní nebo oznámení, nebo prostě se stěžujete na vládu nebo senátu parlamentu, tak v podstatě mám pocit, že ty odpovědi těm občanům nepřicházejí včas. A záleží taky na tom, jak se ta situace vyvine, když ta odpověď přijde zavádějící, jak ten občan bude reagovat. A to vlastně může reagovat jinak, když zase napsat nějaký dopis a zase to je zase nesmyslná odpověď. Takže my jsme napsali pár takových bodů, poslali jsme to do senátu, poslali jsme to do parlamentu, poslali jsme to do vlády, poslali jsme to prezidentu republiky a čekáme na odpovědi. Mají na to měsíc, uvidíme. Jakmile dostaneme odpovědi, takhle to sebereme a odešleme ven. Děkuju. Jsem z Plzně a já bych to zastupovat občané za reformu společnosti. Jedná se o to, že už asi 3 roky je na internetu pověšený jakýsi návrh reformy společnosti za inženýra Šedbacha. A to je, nedá se tady o tom mluvit, protože to je docela propracovaný návrh. A proto jenom si na něj odkázat. Jedná se o to, že je třeba se vrátit ke kořenům tady za toho brušuju, co tady teď je. A najít nějakou společnou myšlenku, společnou ideu, kde bychom se měli teda sjednotit všichni přijmout a postupně postupovat, potom až postupovat cestou k tomu, aby jsme odstranili ten hlavní problém, který tady je. Zkrátím to, reforma společnosti OS. Reforma společnosti. Plzeň. Jo, tady je reforma společnosti bez toho Plzeň. Už to vidím. Promiňte. Já vás poprosím. Tady ještě skutečná demokracie. No, Plzeň. Ono to je prakticky to samé. To je to samé. No, tak to bych si říct, to je to samé. Jestli byste byli tak laskavý a slyšeli ty kartičky, máte tam ty papíry přeložené, abychom měli přehled jenom, kdo tady sedí. Děkuji vám. Já se omlouvám, neberte to ve zlém, to je jenom proto se zorientovat, kdo všechno přišel a aby jsme věděli, jak to je. Kolemická reforma je tam, ale... Rozumím. Tak jdeme dál. Dobrý den, moje jméno je Zdeněk Poner, jsem tady za skutečnou demokracii a jsme myšlenkový proud, který vlastně začal někdy v březnu letošního roku s myšlenkou, že nepotřebujeme politické strany, aby nám vládly, ale že potřebujeme tu demokracii vrátit zpět k občanu. Požadujeme dodržování ústavy, co se týče volebního práva, kde občan má právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců, a v tomto případě je ta ústava porušována. Kloníme se, aby tady padla i prováděcí vyhláška k zákonu o cenu, teda prováděcí vyhláška k referendu, které je zakotveno v ústavě, a požadovali bychom na poloviční většinu všech odsouhlasejících, kterým se mají účastnit vole toho referenda. A jak to prosazujeme, pořádáme veřejné manifestace a stavíme petiční stánky na veřejná prostranství, kde se nedává možnost dneska těm lidem, kteří stojí pod těmi pódii, aby se mohli zeptat těch, kteří stojí na těch pódiích, jak to s náma myslí. Takže to je asi tak. Dobrý den, já jsem Vítr Petrov a jsem tady za revoltu 2011. Měl bych zájem a budu o to bojovat, aby byl dodržovaný právní řád České republiky, konkrétně ze strany politiků, což tam
jsem za dobu 16 let, po dobu 16 let zjistil hodně nedostatků. To znamená, já třeba se obracím na všechny politiky parlamentu České republiky, vždycky jim zpracovám prostě poukazy na nedostatky jednotlivých zákonů a každý se mi stalo, že nikdy mi nikdo neodpověděl. Samozřejmě, že já se zabijám právním řádem, protože jsem taky právník a tohle je ten největší problém. Já třeba, co jsem zkoumal i východní státy, třeba Bulharsko a Bulharsko, jsem neměl s tím nikdy potíž. Vždycky jsme se sebrali s poslanci a vždycky projednali, pokud tam byl nějaký problém, tak jsme to neřešili. A nebo když byl vlastně problém, který, dejme tomu, byl v pořádku a já jsem si myslel, že to je problém, tak jsme ho pak už dali na stranu, ale vždycky jsme mohli jednat. Tady v České republice je problém, že každému, kterému to pošlu, tak se nikdy neozve, nikdy nic. Měl jsem vždycky potíže třeba i tady s panem Vítem Bauertou, protože jsem postupoval taky zpracování, protože já jsem udělal a rozbor právní restitučních zákonů, který nabyly účinnosti po 91. roce, až na výjimku toho jednoho z roku 90. A tam dodneska jsem se nesetkal, já jsem prokázal, že prostě ten zákon z poloviny přednostně odškodňuje komunistický zločince. Nikdy mi nikdo prostě neodpověděl, i když jsem se obracel na asistentku pana Víta Bárty, protože jsem si počítal, že když, dejme tomu, ho napadali lidi a tak, takže to bude člověk, který prostě bude mít zájem v té věci něco dělat. Já se omlouvám, jestli něco, že proti vám, ale takových případů je strašně hodně. Já jsem se obracel i na jiný poslance a nakonec vždycky jsem si říkal, po případě, že jsem, dejme tomu, se špatně vyspal, tak jsem se obrátil na právníky, který prostě to taky rozumějí a skutečně to bylo v pořádku, takže bych měl zájem. Jenom technicky, a já se k ničemu nebudu vyjadřovat, až po tom kolečku, po tomto skranu za sebe všechny věci, co zazněj, abych to nezdržoval ten pivu. Takže já se jmenuji Krylová Dagmar, založila jsem nezávislé iniciativy občanů. Někdo je zapnutý víckrát než jednou. Máme ještě nějaký jiný mikrofon? Ubrat klíč. Ubrat? To mám na jedničce. A blíž k sobě. Jsou vedle sebe zapnutý mikrofon. Takže znovu. Jmenuji se Krylová Dagmar, založila jsem nezávislé iniciativy občanů NIO. Toto mělo sloužit jako nezávislá půda pro setkávání iniciativ a občanů a pro domluvu. No a potom jsme zjistili, že vlastně domluva je chápet chatrnější, tak jsme oslovili Český komitet pro vědecké řízení s prosbou o pomoc, aby nám vypracovali výukový program, co se týče demokracie, etiky, a výklad listiny práv a svobod, což pro nás pracovávají, do konce roku bychom to měli mít hotové. A od ledna bychom měli rozjet přednášky, přednáškové akce, dobrovolníci by už nějaký jsou, co budou přednášet. A takže to je naše tak nějak všechno. Vaše náplň. Já jsem jmenuji Pavel Lazarský, jsem tu za hnutí Okupaj. My jsme se začali scházet na Klárově z jara v dubnu, koncem dubna v květnu. Vydrželi jsme v červenci, v srpnu, v září na Klárově a debatovali jsme o stávající situace, jak z toho ven. A v podstatě k čemu my jsme se tam jako dospěli, tak nám tam vykulminoval jeden základní bod, a sice, že chceme přímou demokracii, že už nechceme být poddaními novodobého panstva, že si chceme ovládnout a rozhodovat prostě o těch věcech sami. Přemýšlíme o tom, zda je to možné uskutečnitelné, my samozřejmě jsme přesvědčeni o tom, že to uskutečnitelné je. Je to běh na dlouhou tráť, každý mírný jako pokrok v tom, že by se zavedla ta přímá demokracie aspoň někde na určitých úrovních nebo v některých otázkách by jistě bylo přínosné, protože by se tím ukázalo, že to není taková utopie, že by to mohlo fungovat. Jinak ten, jak by vypadala ta budoucí společnost, tak by to asi byly jakési samosprávy svobodných spolků občanů,
založen na spolupráci a spolužívání výdobytků, rozhodování zájmu obecného blaha a tak dále. To je asi by slušnosti všechno. Děkujeme. Hezký řečen, kdo dá? Prosím, další. Dobrý den, dobrý večer. Se jmenuji Dufek Boumír. A když máme na vizitce napsáno Asociace samostatných odborů, tak já jsem tady vloženě za odborový svaz pracovníků zemědělství. My v zásadě nesouhlasíme vůbec s tím, co z pozice ekonomiky dělá tato vláda. A myslím si, že to pozná každý a poznává každý, jakým způsobem se nám žije čím dál hůře. A dneska je tady skoro 1 milion chudých. Na druhé straně potřeba říct naše politické cíle, protože jako občan máme právo na politické cíle, takže ty jsou v tuto chvíli 4. A my si myslíme, že politické strany by měly akceptovat, řeknu, protože ta situace politická je tady velice špatná, s těmito jednoduchými cíly, tak aby si právě občané mohli zmínit některé věci samo. Takže za prvé, automaticky zákon o závazném referendu pro všechny politiky, tak jako je to ve Švýcarsku. Za druhé změna ústavy, protože tato ústava není napsána v rámci demokracie a zvýhodně určité, řeknu, celky a ekonomické skupiny. Za třetí jsme právě byl nový volební zákon, protože tak, jak je postaven tento volební zákon, tak také neumožňuje přímou demokracii. A za čtvrté, protože se nám tady, když to řeknu, rozrostla Novodová, když to řeknu, vazba určitých mafiánů, kteří si dokázali odhlasovat, že jsou absolutně beztrestní, ať dělají cokoliv, tak nový zákon o tom, že poslanci budou mít možnost mít imunitu jenom na půdě sněmovny a ne doživotně, jako si to řeknu, odsouhlasili v těch 90. letech a mají to do dneška, protože jak se si všichni všimli, tak před volbama nám to naslibujou, pak všichni zavřou kufry, otevřou portmonky, naberou si úvěry a nakonec to dopadne tak, že jsme tady o to, aby jsme jenom platili, takže ne, to musí skončit. Tady musí být základ je občan, na základě kterého, když to řeknu, některých rozhodnutí, tady zpracují samosprávné celky, včetně sněmovny, potom takové zákony, které jsou pro blaho společnosti a ne ty mafiánské bandě, které tady jsou v tomto baráku. Dobrý den, moje jméno je Vladimír Prokeš, jsem z hnutí Odhodlaní a protože jsem zvaný na všechny akce i ostatní hnutí, jako je IZV, HZPD a podobně, tak jsem se rozhodl... Promiňte, jenom technická, co se na tom... To je ten samý mikrofon. To je jiný, ale... Vypněte ho. Nezlobte se, dáme vám čas ještě jedno. Je to lepší? Ne. Jaký není vypnutý? Tak tam. Ten byl dobrý. Počkej, vypni to. Tenhle byl dobrý. No, no. No. Tohle to vypadá s naším státem, že? Nezlobte se. Mikrofon. Většina z vás mě zná, protože se pohybuju ve všech hnutích, jsem hnutí Odhodlaní a v podstatě momentálně tady zastupuju stop exekutorům, protože jsme si dojednali, že je potřeba vyřešit v podstatě napříč celým spektrem jednu věc, která je vlastně neoprávněný exekuce. Exekuce, které se dotýkají vlastně majetku, který nepatří a v podstatě dluhové pasti, která byla tady zapříčiněna bankama. Což možná nevíte, to, co tady je momentálně, tak nikde v Evropě není. Jinak pokud jde o naši činnost, tak v podstatě momentálně monitoring a sbírání podkladů z ostatních států. A pomoc jednotlivým hnutím formou rád na Facebooku a pro mě. Děkuji vám, poprosím dalšího. Takže já jsem tady k víceméně tam Moravany, ale spolupracuji s NIHem a jsme měli takový ten pokus o to dávání dohromady iniciativ, což dopadlo takovou menší havárií. A momentálně teď řeším věci, co se týká vlastně špatným zákonům,
špatných postupů naší vlády současné. Komunikuji s některýma ministrama pomocí pošty, což docela funguje, komunikuji s premiérem, což docela funguje, ale problém je tím, že odpovědi jsou tak, jak je naši politiku zvykem, samá klíčka, samá vytáčka, a nebo odpoví typu, teďte se mě na to, teďte já na to chci odpovědět. Konkrétně třeba ministerstvo zdravotní. Děkuji vám. Poprosím dalšího. Tak můžeme začít. No, pokud ta často už skončila, tak prosím vám začít. Aha, tady. Tak, jmenuji se Jan Valenta, jsem představitelem Českomoravské voli Československé národní demokracie. Slovo strana jsme dávno vypustili, už prvnímu pokusu došlo za první republiky. Zastupuji i Národní listy, protože jsme majiteli tohoto nejstaršího média v České republice. A zároveň musím podotknout, že kontinuálně napříč dobou vždy jsme stáli na straně našeho národa, našeho lidu. Tím pádem jsme byli mezi prvními, kteří jsme podpořili občanské iniciativy k 15. březnu tohoto roku. Podporujeme je nadále, zveřejňujeme všechny programy iniciativ, a i když dochází k polemikám, tak se domníváme podle našeho hesla ještě z doby boje za společný stát československého, všichni kumpáme. Jinou volbu nemáme. Jestliže si někdo myslí, že prostě sám všechno zmůže a zařídí v tomto státě, to hluboký omyl. To je ta reforma, se musí dotknout všech hlavních sfér naší společnosti. Ať jsou to finance, ať jsou to hospodářské zájmy, nezaměstnanost, zdravotnictví, doprava, ještě potranění. Takže ono není jednoduché v Čechách apelovat na to, aby jsme měli rozum. Si můj stav tomu napovídal, že jsem byl zákeřně zraněn. V době, kdy těsně po mém veřejném projevu díky i pozvání Holešovskou výzvou. Samozřejmě, že podporujeme téměř všechny seznámé. Podporujeme většinu lidí tady. Poprosím zastupce Holešovské výzvy. Dobrý večer, Slavek Popelka. Já jsem přesvědčen o tom, že v naší zemi se schyluje k velké změně. Dojde k ní asi brzy. Jedná se jenom o to, jestli tato změna bude v klidu, v míru, bez násilí, anebo jestli bude jinou cestou. Myslím si, že zájmem nás všech je to, aby ta změna byla pokojná, aby byla samozřejmě výrazně k lepšímu. A teďka lidé, kteří jsou tady, mají potenciál k této změně nějakým způsobem přispět. Problém je v tom, že náš národ má jednu špatnou vlastnost mezi spoustou dobrých. My se neumíme mezi sebou domluvit. My v prvé řadě myslíme na nějaké svoje osobní nebo zájmy svého uskupení a nějak se ztrácí ten pojem toho obecného dobra. Takže zkusme uvažovat v tomto kontextu, myslet na to, co bude s tímto národem, co bude s touto zemí, a nemyslet tolik na to, jestli prosadíme zrovna svoji iniciativu, svoji osobu. Prostě dívat se na to z toho hlediska celkového prospěchu. Takže a děkuji. Dobrý den, já nevím, jestli mám mluvit, protože tím asi znáte, Věra Řezničková, Holešovská Výzva Praha. Já jsem tady proto, protože by to bylo moje přání a dárek pod stromeček, kdyby jsme se tady všichni domluvili a sjednotili, protože v podstatě všichni bojujeme proti, jak si budeme říkat, co jedu, jak to říkal Holešovská.
Všichni bojujeme proti praktikám této vlády. To už tady nebudeme opakovat, jak bys to mám opakovat, to si myslím, že bude zbytečný. Nesouhlasíme s vládnutím politických stran, protože pod vládnutím politických stran se prokázal, máme tady advokáty, právníky, prokázal organizovaný zločin. Je to tak. Takže nevím, proč jsme se trvávali dál pod nadvládou těchto zločinců a Holešovská výzva se snaží využít všechny dosažitelné zákonné právní prostředky k tomu, aby její nesouhlas s touto vládou byl zřetelný, jak u nás v republice, tak na celém světě. A pakliže vláda ani parlament naší republiky nevyslyší názor občanů naší země, tak tady vyhlašuji, že jako národ jsme odhodlaní přitvrdit a skutečně bojovat za dosažení svých práv a svobody v naší zemi. To vše. Děkuji vám, poprosím další. Dobrý den, já bych vás chtěl pozdravit, jmenuji se Petr Holek. Jsem požádán panem Holkem, abych zde vystoupil, jelikož jsem jednak členem České pirátské strany, jednak, jak se tak koukám, tak asi jeden z nejmladších účastníků tady na tomto zasedání. A vzhledem k tomu, že Česká pirátská strana má hodně co říct k přímé demokracii, jelikož ji máme svůj volební program, tak věřím tomu, že bylo fajn, kdyby tady zazněl i názor, který má Česká pirátská strana, a i můj osobní názor, jakož to člena mladší generace k věcem, který bych měl. To je asi tak všechno, co bych chtěl říct, víc k tomu asi něco potřeba. Děkuji vám. Prosím. Kdybych chtěl Jiří Sámek, já jsem za Holešovskou, nebo s Holešovskou výzvou, jinak bych byl v koalici své právních podpíratí darební, no to je KSP, mohlo by to už jen jmenovat, ale Holešovská výzva. Prosím vás, mluví se tady o až se dohodneme a tak dál, a že budou změny. Ano, ty změny asi budou a je velice pravděpodobný, že nevím, co bude zítra večer. Zítra večer je protestní shromáždění Českých Budějovicích studenti. A pokud jste četli na parlamentních listech paní Mašinovou, která si stěžuje, že mají všichni Alzheimera, asi si to spletla s Aspergerem, ale že studenty nepodporují. To znamená, co se tam stane? To, co se stalo v Americe? Nebo to, co se stalo ještě teď ten Hamza a já nevím, jak se jmenují? Můžeme vědět, komu kdy rupne v bedně a začne na takovém shromáždění prostě řádit. A je teda otázkou, jak je možné, že páni profesoři, učitelé, provokují studenty proti svým kolegům profesorům, byť by to bylo za komunisty. Pokud jde o komunisty, já nemám nic proti tomu, aby se šlo osobně proti každému, kdo má špinavý triko. A řeknu to tady na rovinu. Já mám osobně nevyřízený účty třeba s panem Filipem, ale paní Faburová mi nevadí a když jsem se k němu dostal, tak přes ní, tak můžu ručit za to, že ta ženská je tam na svém místě. Je tam další, teď si nemůžu vzpomenout, to je jedno. To jsou lidi, kteří vyměnili ty, co tam byli. Čili, prosím vás, vylejme, koho chcete, vyměníme místa, ale že má někdo nějaké přesvědčení, já tu neboju, ano, za komunisty tu neboju, ale jestli je někdo slušný člověk, nejdeme proti, to je všechno. Zítra, co bude, nevím. Děkuji. Já děkuji. Prosím další. Omlouvám se. Já jsem Jiří Bezák za Čas na změny a Platformu pro přímou demokracii, protože hnutí za přímou demokracii se nedostavilo a já s nima spolupracuji a spolupracuji samozřejmě s Holešovskou výzvou velmi těsně. Jedná se o to, že naším principem, mimo jiné, to bude rok, co jsme založili naše hnutí,
je to, že chceme prosadit této společnosti právo občanů na přímou demokracii, na to, aby tady byla odvolatelnost politiků a aby v této zemi bylo přijato referendum, které bude občany vyvolatelné a pro politiky závazné. To je nejdůležitější, co je potřeba. Od toho se odvíjí veškerá moc lidu. Ta moc lidu je deklarovaná v ústavě, tak jak řekl inženýr Kohout, ústava je bohužel ta bestie, která nedovoluje občanům opravdu uchopit moc do ruky tak, jak je deklarováno v základní listině práv a svobod. Protože ta ústava byla spíchnutá horkou jehlou a nedovoluje občanům opravdu se účastnit politického života tak, jak by měla. Předám slovo tady kolegovi. Děkuji vám, prosím další. Dobrý večer, já se jmenuji Martin Semerát a mikrofon nepotřebuji. Jsem filozof, byl jsem tady pozván Jiřím Bezákem, Čas na změny, Holešovská výzva. Všem bych vám popřál tento krásný adventní čas využít k tomu, k čemu nás ten adventní čas vybádá, abychom konečně začali být lidmi, abychom začali myslet. A to je moje úloha. A když se mi bude zdát, že něčemu nerozumím, tak se vás budu ptát, jak to myslíte, a tím bych pokládal svůj příspěvek za ukončení. Děkuji. Děkuji. Dobrý den, já jsem Martin Skolka. Asi většina z nás zná, a my se zdůřujeme, snažíme se budit zájmu v naší generaci a takže my se snažíme se angažovat iniciativa. Promiňte, představili jste se z jakého hnutí jste? To my jsme tak obecně Česká výzva z KDF, snažíme se podporujeme všechny, podporujeme myšlenku, nedělíme. Asi tak. To ale nějak asi všechno tady padlo a tím bych přidal slovo dál. Děkuji vám. Já se jmenuji Iveta Hrimová, škoda, že nemám trošku zvučnější hlas, bo tady mě. Jsem tady sama za sebe, budu slyšet, prosím, proč mi na tom záleží. Jsem tady sama za sebe a směla jsem poznat během 3/4 roku vlastně mých živostí spoustu nezávislých iniciativ a byla jsem nadšená. Byla jsem nadšená prostě tím, co byly opravdu schopni udělat a dokázat, jako opravdu nasadili 3/4 dne tady tím vlastně změnám v republice. Je to tak, že jsem o tom přesně, nebo našla jsem v podstatě způsob, opravdu to já můžu říct, jak vlastně skončit to, aby nám přimrzali nosit nosy, například saxofonistům nebo uličním venku, abychom opravdu vyřešili finančně nejchudší lidi, abychom i ti, co vypadá, že máme peníze, abychom je skutečně měli. Je to tak, že jsem poznala pozitivní evoluci. Například jsem to dělala tak trošičku, když jsem měl jakoby s pochybami, protože to znělo hodně pohádkově a byla jsem naučena, když to zní moc pohádkově, tak to si prostě nezasloužíš a vlastně tomu nevěř. Ale když jsem vlastně v 10 pozitivních měst, vlastně v 5, tak jsem došla k závěru, že tomu mám věřit, že to je užitečné. Říkala se tomu třeba pozitivní afirmace, prostě věřím tomu, vizualizace, věřím sobě, to už jdeme k tomu řekne, to jsou slova, ale jde o to, opravdu vlastně to cítí, jak to je, co bychom to žili. A já jsem pochopila takovou věc, že vlastně Karel je většiný člověk, který se zraje, jako nepochybně i v pátém místě ložit, jako to uděláte. A jako vlastně prostě nadchlo tady to, tak jenom jsem chtěla říct, že kandidou, který jsem s tím pochopila věcí prezidentek. Jo? Takže to mi zpustím, když jsem další. Gorderici, hudebníci na ulici. Děkuji za pozvání. Já bych rád řekl, že v této zemi vnímám to jako fašismus, speciálně 17. listopadu, a pokud se to bude opakovat, tak jsem ochoten
založit transparentní účet a dojet za panem Mašínem a dojednat snajpery, kteří budou naše nejstatečnější lidi chránit. Prosím vás, pokud to neudělá vláda, pokud to neudělá policie, tak to budou takovýto profíci. To bych ovšem udělal až tehdy, když selže kulatý stůl a selže jednání o Radě moudrých, protože tato země nepotřebuje prezidenta. Tato země potřebuje radu moudrých, slušných lidí, kteří si sednou kolem kulatého stolu a na něčem se dohodnou. Osobně podporuju myšlenku Islandu, o které samozřejmě nikde neslyšíme. A proč jsem zde z Hradce Králové jediný, tak zřejmě to je proto, že když jsme v centrálu v úterý minule rokovali, tak tam bylo řečeno, že nás napálili v 89., tak jsem se přijel podívat s lustračkou čistou, kterou doufám všichni, kteří tomu tady chcete předsedat, máte taky, abych to těm hradečákům vyřídil. No, jinak vím, že je adventní čas, vím, že bych měl umírnit, doufám, že to všechno bude směřovat k referendu CVVZ, k celostátnímu, vyvolatelnému, všeobecnému, závaznému a doufám, že toto bude cesta. Jsem tady asi poslední, tak jmenuji se Jan Kurál, jsem tady za hnutí opozice proti novému světovému řádu. To naše sdružení je neformální a zabýváme se především mediální činností, což znamená publikací informací o různých nadnárodních skrytých silách, řekněme těch nadnárodních mafií, které mají, jak u nás, tak po celém světě, bohužel ne zcela doceňovaný vliv, což znamená, ten jejich vliv je větší, než si většina lidí dokáže představit. Naše práce se dále točí kolem odhalování cenzury, především ve veřejnoprávních médiích, v České televizi, taktéž vypracováváním všech možných stížností, případně i trestních oznámení, opět souvisejících s mediální činností. Bohužel ty výsledky jsou zatím slabé, nebo aspoň teda, co se týká odezvy od těch institucí. Nicméně, myslím, že tady můžu mluvit za celou alternativní mediální scénu, že naštěstí lidé v této zemi docházejí, začínají chápat, že ty informace, které dostávají jak z veřejnoprávních nebo korporátních médií, tak že to je svého druhu propaganda, že je potřeba i v této mediální sféře udělat velmi výrazné změny, aby média začala skutečně sloužit občanům. Všechno. Děkuji vám. A právě jsou jistí, že všichni, kdo chtěli, co ho dostali? Já bych se ještě přihlásil, nepotřebuji mikrofon. Prosím. Já bych se ještě přihlásil, nepotřebuji mikrofon, inženýr Končák, prostě jo, Holešovská výzva a momentálně nově vznikající hnutí nespokojených důchodců. Výborně. Vážení, tady je jedna věc. Padlo tady hodně názorů, ale zapomnělo se na jedno. Zapomnělo se, že hodně z nás je důchodci, hodně z nás důchodci bude. A to, co se dneska děje vůči důchodcům, pohrdání vládou, uměle podporovaná nenávist důchodcům, jejich podceňování, urážky a tak dále, to si myslím, že stojí na zvážení. To je asi tak všechno, co bych chtěl říct. Když se to před limitem, ušetřil jsem vám čas. Děkuji. Pavel Suchové, Sdružení občanských iniciativ Brno, zhruba ve stejném duchu jako všichni ostatní, co již tady bylo řečeno, naprosto stejná podpora. Děkuji vám. Tady to má duchu. Budeme dělat to jako dobře? Já bych jenom chtěl ovědělit to, ale nás jaksi vážou pracovní povinnosti, máme za ty kolektivní vyjednávání a jsme nečekali, že tady budeme tady dlouho, když to říkáme.
předsáhli čekat, když nás sem budou, takže já bych se chtěl slušně vám všem, dámy a pánové, i panu poslanci, omluvit, že musíme omluvit z tohoto jednání. Takže já si chtěl, co můžu myslet, že byste promluvil, prosím, v tom druhém kole, že byste promluvil? Já nemůžu, jako já zastupuju se placem jaksi našimi členy a nemůžu mít na jednání, protože řeknu, na myšlenost českých podnikatelů dosáhla jaksi vrcholu a asi nedovolím tam nepřijít na jednání čas, protože bychom mohli taky dopadat, když jsme pak já si vám nevím to. Pane Bebeč, a ty na český. Prosím? Já bych jim šlapal na přesky. No, děkuji, značně. Takže se omlouváme, musíme opravdu odejít. Musíme omlouvat na Sergeje. Dobře, děkuji. Jinak přejeme hezký svátky a šťastný nový. Takže já mám hezké svátky a šťastný nový. Tak dámy a pánové, já vám děkuji za to ante, které bylo trošičku déle, než mělo. Já bych si dovolil pro druhé kolo položit jednu principiální otázku. To je velmi pokorná otázka, a co dál? Tady už Hložovská výzva něco řekla a myslím si, že to je velmi silná výzva a že to je silný impuls, který tady zazněl. A navrhoval bych, jestli by bylo možné v druhém kole, které navrhuji za stejných podmínek rozjet, si znova dát dvě minuty s prosbou, jestli bych mohl slyšet tímto směrem úvahu o vašich vizích. Můžu si říct slovo? Začínáme. Já jsem se zapomněl prvé představit, jmenuji se Rudolf Soukup a jinak píšu RS Blog, možná ho znáte, čtete. Takže chtěl jsem říct, všechno, co jste tady řekli a bylo řečeno, tak vlastně podléhá ústavě. Ta ústava totiž je natolik porušovaná, že to je až nehorázný a vezměte si tu věc, že když si vezmete vlastně, kdo tady vládne, tak to je justice. Podřízená potom je, kdo vlastně dělá nějaké věci, ta vydává příkazy a kdo může něco změnit, jsou vlastně poslanci. A další vlastně věcí, kterou je tak nad všem, je postavený prezident. Prezident může prostě kohokoliv odvolat, zrušit vládu a tak dále. Ten nedávno dal slovo Nečasovi, že prostě neudělá tu věc, aby Nečas se neodvolal, protože se bojí roku 48 a přímo prohlásil, že by musel emigrovat. Jo, takže my musíme vlastně dosáhnout jedné věci, a to je, aby začala skutečně být braná v úvahu ústava. A v ústavě je řečeno, že jakýkoliv odpor proti vlastně zločincům, který se dějí ve sněmovně, v senátu nebo prostě kdekoliv, tak je povoleno podle ústavy naprosto vše. Jestliže vezmete granát, hodíte ho sem, je to podle ústavy správný, protože vy nebojujete proti těm lidem, bojujete normálně na ochranu ústavy. Takže ty zákony jsou, ale dodržovat je. A právě toho musíme normálně prostě využít. Jestliže tady toho se nedocílíme, tak normálně já chci udělat jednu věc, a to už já už jsem napsal do Hágu taky, a budu jednat dál, že prostě podám žalobu na český stát, kde, že třeba Švédové odmítli naše Nečase Kalouska přijmout, že jsou jako prostě tak prostě normálně tady tupe chci využít, že podám žalobu normálně do Štrasburku. Protože tady na co se šáhlo, tak se zničilo. Musíte vycházet z toho, že vlastně to vychází všechno z ústavy. Takže ty bolesti kohokoliv je normálně vlastně všechno porušovaná ústava. Vy si vezměte příklad. My tady máme povolené dvě věci. Ještě bych domluvil. Já jsem chtěl říct normálně, že je povolené všechno se porušuje. Takže čtvrtý odboj jsme se představili. A jelikož jsme spolu moderátory tohoto kulatého stolu, tak navrhujeme, aby se tady dodržoval nějaký řád. A sešli jsme se tady kvůli tomu, aby jsme si tady řekli něco o politickém systému, který nám zaručí dodržování občanských práv a svobod. A to je pro nás nejdůležitější. Najděme tu cestu a dohodněme se, kterou cestou budeme, aby ten náš demokratický řád se obnovil,
a občanská práva a svobody, aby byla uhájena, ubráněna. A proto pojďme na podstatu věci. Podstatou věci je to, a příčinou tohoto neřádu v naší společnosti jsou politické strany. Takže my jsme tady proto, aby jsme věděli, jak převzít moc z těch politických stran, nějakou lidu, jak to říká ústava. A chtěl bych vyzvat všechny přítomné, jestliže mají k tomuto politickému systému nějaké řešení, tak ať ho tady předloží. Čtvrtý odboj a se svými sympatizanty tady zpracoval usnesení, kde jsou ty vaše bolístky v takovém tom promítnutí jako všechny zveřejněny. A tady se stýkají, protože ty vaše jednotlivé věci řešit nebudeme. Musí se to řešit celkově. Takže je tady příprava usnesení a je tady prohlášení představitelům státní moci. Jestli chcete začít od toho, že si to nejdřív s tím se seznámíme a s dalšími vašimi návrhy, pak o tom pojďme diskutovat. My dělíme to tím způsobem, že se nejdřív tady pohádáme a než se dostaneme k tomu, co by mělo být vlastně výsledkem toho kulatého stolu, tak na to nebude mít čas. Tak pojďme k dalšímu hnutí. Tak já jsem se představil, jmenuji se Stanislav František, tady jde o koordinační centrum odporu. Ten odpor si nepředstavíme, že tady budeme lítat granátama, nebo že budeme zvát mašiny, to vůbec ne, jde o institucionální změnu. Já už jsem říkal na začátku, že se sepsal dopis, který se poslal parlamentu, senátu, vlády, prezidentu. My budeme čekat pokoje, dvě měsíce přijde podle zákona, když nepřijde, tak budeme vidět, na čem jsme. V podstatě jde o tu věc, aby jsme viděli dvě věci v tomto státě. My na jednu stranu máme stát, který vydává obrovské prostředky, na druhé straně máme stát, který ty obrovské prostředky je schopen utrácet, a na druhou na třetí stranu v podstatě se dá říct, že není východisko, protože je furt jsme v dluhu. Takže z toho se odvíjí takovýto kolečko, ta institucionální změna, prostě je to od bohatství státu. My jakmile nezačneme tvořit bohatý stát, tak nebudeme mít nikdy nic, budeme tady štěbet a budeme se tady opravdu přijít. A já jsem se přišel jenom proto, aby jsme se spojili. Já jsem říkal tady Zdeňkovi, pane Rtovi, jsou některé věci u piva, jsou věci někdy na ulici, ale potřeba se spojit. To znamená, že institucionální změna znamená, vláda, senát, parlament a prezident zodpovídají za stav státu. A stát musí mít nějaké pravidla. A ústavní systém, který je v tomto státě nastaven, je bohužel špatný. To si přiznáváme všichni, to už vidíte z těch zákonů, senátu a parlamentu, že neustále se něco novelizuje, neustále se něco překládá. Kupa zákonů, nikdo tomu nerozumí. Je potřeba opravdu udělat tu změnu a tu v zásadě, že dojde k institucionální změně. A aby k ní došlo, tak opravdu musí být předčasné volby. Čím dřív budou ty předčasné volby, tím to pro tento stát bude lepší, protože když to budeme odkládat, tak ten bordel budeme vrnout před sebou. Takže bych navrhoval předčasné volby a to je jeden z hlavních důvodů, aby jsme se tady dneska domluvili na tom, že ty předčasné volby nějakým stylem, že se vyvolají, buď teda předseda vlády. Projďte, poprosím o další. Přispěvák. Stručně jasně, větší angažovanost občanů České republiky a přímá zodpovědnost vládních činitelů a vedoucích pracovníků na svěřeném úkolu. Děkuji. Tak, jestli můžu pokračovat. Zadně věcma tady bych souhlasil, pan Herl to řekl celkem dobře, tady pan taky. Problém je v tom pořád, že my se nejsme schopni soustředit na podstatu věci, to je skutečný problém. To je to nejhorší, co můžeme dělat, protože jinak se nikdy prostě na ničem neshodneme. Každý tady se snaží dávat dohromady iniciativy, co už jsme zkoušeli před třema rokama, vždycky to dopadlo úplně stejně. Každá další iniciativa, která vznikne na základě toho, že se to rozdělí, zase chce dávat dohromady iniciativy. Nejde to, je to nesmysl. Je třeba skutečně, si myslím, najít společnou ideu, společnou myšlenku. A na té základě teprve vykročit. Nemá smysl jít po nějaké cestě nebo hledat cestu, když neznáme cíl. Nemyslete si, že znáte všichni cíl. Myslím si, že
vláda nebo respektive politici skutečně za nic nemůžou. To jsou loutky. Jak to chcete nebo nechcete, jste loutky všichni. Jste loutky v rukou korporací, finančních korporací, které skutečně tyto mají na starosti, tyto mají na svědomí. Čili vyměnit vládu, vyměnit politiky, vyměnit senát, vyměnit cokoliv je zbytečné. Nic se tím nedocílí. Na to konto právě chceme jako reforma společnosti představit nebo respektive udělat v Plzni, proto jsem tu taky, abych vás pozval 21. do Plzně na známé datum, kdy má skončit svět, ale já si myslím, že právě začne. Proto chceme přesně 21.12.2012 od 11 hodin 12 minut v Plzni začít takzvanou ideovou konferenci nebo ideový seminář o tom, aby jsme dopracovali se k nějakému východisku, kde začít, aby skutečně být na tu cestu. Děkuji. Já bych vás ještě jednou poprosil, abyste si všichni zvedli kartičky, protože nemáme úplný přehled v domu za koho. Můžete se je postavit? Děkuji vám. Poprosím další. Takže, co bych navrhoval, kdybych tu možnost nějakým způsobem měl, že jo, tak volby jako takový vůbec nic neřeší, protože to je přesně, jak tady říkal pan Hlávka přede mnou, vy jste opravdu loutky v těch korporacích a na základě toho vlastně si ty korporace a národní společnosti kupují celé vlády, celé státy, takže Česká republika není výjimkou. My navrhujeme volební systém tak, že občan si zvolí svého vlastního kandidáta, to znamená svého vlastního občana z místa svého trvalého bydliště, to znamená ze svého okrsku, kde ten člověk je známý. Na základě toho vlastně se odbourají ty politické strany u moci, to znamená, že vlastně málo kdo by dneska volil jakéhokoliv kandidáta. A my nemáme kandidáty, to znamená, že nás to není o kandidátech, ale je to o těch občanech, který dají důvěru tomu dotyčnímu. My říkáme, že pro nás je politik hujer a doslova je to, a do písmene se ty lidi chovají přesně tak, jak ten hujer v tom filmu. Takže my nechceme hujery, my chceme občany, který budou delegováni svými lidmi, aniž by se stali kandidáty. To znamená pravý opak toho, co tady dneska je. A podporujeme prováděcí vyhlášku k zákonu o referendu, a navrhujeme tam, pro nás je jakoby pro skutečnou demokracii je průlomový a klíčový to, že to referendum, pokud se má stát závazným a má se stát zákonem, tak by se k němu mělo souhlasně vyjádřit nadpoloviční většina všech oprávněných voličů. To je náš požadavek, který k tomu referendu je, plně ho podporujeme referendum, ale říkám, byli jsme tady svědky toho, že vlastně referendum jsme měli jednou v životě a bylo to vstupy do Evropské unie ano nebo ne. Otázka moudrých lidí, kteří by byli vyměněni za ty, kteří tam sedí dneska, tímto volebním systémem by byla položená. Co říkal pan Panet, samozřejmě, že bych taky zmapoval současný stav. Tady největší problém, co aspoň já spatřuju za těch 16 let, ale že politické strany si neumějí vybrat kompetentní lidi. Kompetentní lidi, já jsem tehdy mluvil o tom, aspoň 50% těch poslanců, tak aby byli to politolozi, právnici, ekonomové a sociolozi. S nima člověk by mohl pracovat velmi dobře a rychle. Já jsem viděl sám, že když jsem se s takovými lidmi sebral, tak jsme mohli zpracovat až 5 až 8 zákonů během týdne, ale velmi dobře a velmi přesně. Tohle je ten největší problém. Já kde jdu za poslance, a mi každý říká, to je opravdu, já tomu nerozumím. Tak jsem postoupil zpracování přesně všechno tomu panu Polčákovi a on mi poslal jenom 2 řádkama a nepamatuje si, že by si něco tak
takového objedná ode mě, co to je za debilovinu. Vždyť je to poslanec České republiky, on nemůže všechno vědět, když vstoupí do poslanecké sněmovny, ale na základě stížnosti občanů, který poukážou na ten zákon, na ten paragraf, na tuhle další normu, která je prostě v rozporu s ústavou, tak on to musí řešit. Pokud bude odkazovat na článek 26 ústavy, že on nemusí nic, tak kde bychom byli, on právě je náš zástupce a všechny věci, které jsou v rozporu, dejme tomu zákony, s ústavou a s mezinárodními prostě umluvami, které jsou inkorporovány v článku 10 a 9, 10 a 10a ústavy České republiky a ty základní principy demokratické, které jsou v článku 9 ústavy, tak musí být dodržovány. Ten poslanec za to nese prostě zodpovědnost. Když už tohle dělají východní země a prostě poukazuje na to, nemůže si poslanec říct, já si můžu dělat, co chci. Co to je? Prostě tohle je ten problém a je další z problémů. Já jsem se ještě nesetkal třeba s ODS, my říkají, my jsme 4 právníci tady z celý ODS, ale my to nemůžeme zvládat, na nás se obratí každý z těch našich poslanců, my to nemůžeme stačit, ani se nemůžeme podepsat někdy, ani nemůžeme na to, že aby jsme dělali nějaký výkony a něco, no kde to jsme. Tohle je ten problém, co ho řešil Bojko Borisov, premiér Bulár, s kterým jsem udělal setkání a prostě jsme si to řekli. A je to je za náma a už přišel na to, že ta kompetentnost tam hraje hlavní roli. Na tomhle zkrachli komunisti. Na tomhle celý komunismus všude zkrachl, protože vždycky od těla u drahy, tak dělal ministra zdravotnictví a to je prosím, to. Prosím, o další. Po pořádku, ty se hlasíš. Tohle ne, tohle mikrofon. No, tady padla teďka taková připomínka, že odpovědnost po naší vládě zločinu chybí ta odpovědnost. Všichni se schovávají za imunitu a tím pádem vlastně nepatrně můžou krát. Netvrdím, celá vláda vlastně je opravdu loutkama jednacích stran, které jsou na vládách vlastně na korporace a samozřejmě peníze. Všechno je opěření. Když si vemu, že vlastně není problém, aby vlastně poslanecká sněmovna něčeho docílila, tak si klidně pozve vlastně a udělá si vlastně delegáty vlastně lidi, kteří jsou odsouzení, byť nepravomocně za trestný čin, takže si vlastně pozve zločince jenom k tomu, aby přehlasovala církevní restituce, tak to je ukázka toho, co by tady být nemělo. To stejné, jako když prezident poškodil Českou republiku, když se před celým světem ukradl protokolární dary. Je to krádež, jaký potrestá měl odstoupit. Nestalo se. To znamená, je potřeba se zaměřit na to, jakým způsobem najít společnou řeč a dát, protlačit odpovědnost skutečnou trestní majetkovou a aby opravdu to fungovalo tak, že opravdu majetková přiznání budou opravdu přiznáníma a nebude to jenom výzra výzra. Takže. Měl by se tady přečíst normálně ústavní slib poslanců? Známe, známe. Dobrý den, jmenuji se Richard Zeman, jsem z hnutí Okupy. No a chtěl jsem říct, otázka zněla, co dál. Už jenom technickou. Tady byl do teďka na Okupy Klárov Pavel Nazarský. On je vlastně Okupaj. On nebyl jenom Klárov, on byl Vyšehrad a další města. Ne, pardon, já jsem si jenom napsal poznámku. Takže jedna organizace, jo? Ano. Celosvětová. Já to chápu, jenom organizačně, aby to bylo fér vůči ostatním, jestli vždycky může za to hnutí mluvit jenom jeden, jo? Aby jsme... V pořádku, já budu mlčet. Nezlobte se, to ne, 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 já to chápu. No, vůbec se nezlobím. Je to to. No, opak, je to tak. Ryšo, jeď. No, pokud má to někde vlastně, tak jeden. Tak Vau, Ryšo. No tak v první řadě bych navázal na to, co říkal Honza Korál. Samozřejmě nejdůležitější, nebo jedna z nejdůležitějších věcí, kromě změny těch zákonů některých, tak jsou taky média a netolerování cenzury médií, absolutně. Je to samozřejmě kvůli tomu, že lidi bez informací se těžko můžou rozhodovat tak, jako s informacemi. Potom ten změna toho volebního zákona, i teda z volebního zákona prezidenta, případně když nějaké budeme potřebovat, si řekneme, samozřejmě referendum, odvolatelnost politiků, ručení majetkem, majetkové přiznání, a i samozřejmě podívat se na financování stran, zda vůbec ty strany potřebujeme. A
státní dluh Českou matici by se taky měl, to je taky trochu bouda možná. No, potom bych si představoval, že by se dalo tady spojit spousta věcí, které už dneska jsou možné. Například nové technologie, které by nás právě mohly oprošťovat a začít oprošťovat do toho obdobu těch korporací, o kterém jsme tady mluvili. Takže případně i ta cesta by mohla být v tom, že bychom zakládali nová nějaká, řekněme, města, osady, kde by se tohleto zavádělo a samozřejmě se počítá případně s modernizací toho, co už tady máme vybudováno, ale oprostit se hlavně třeba od ropy a takových věcí. No a potom se podíval taky na Island, zase bylo dobrý, tam to udělali tak, že vlastně se zvolili nějaký zástupce, který měli za úkol vytvořit ten nový volební zákon, takže se vlastně úplně obešli bez parlamentu na nějaký období, jo? A potom si ho zvolili znovu na základě toho nového zákona volebního. Z toho vyplývá takový ten krok k té přímé demokracii a samozřejmě rozhodování pomocí referendy, to už jsme tady načali taky, pan Volton mluvil za Occupy, veřejné sněmy v podstatě referenda, kde občané budou rozhodovat sami za sebe v obecném blahu, a on řekl pro obecné blahu. Takže já jenom zase provávám to školství, že aby byl prostředující stát, tak je potřeba vykopat z bahna zdravotnictví a školství tady u nás v republice. Pokud nebude stát zdravý a chytrý, tak se můžeme všichni zakopat taky. Sami. Poprosím dalšího řečníka. Asi tam. Tak můžem? No jo, já už jste skončili. Tak opětovně národní demokracie řada věcí, který a zejména od Richarda Zemana, tak se ztotožňujeme v tom, a už jsme to naznačili, kdy bylo mistra Rousa 6. července a dále 12. 10. že prvním předpokladem toho je, že vlastně asi tak ve 4 bodech by se dalo združit všechno to, co jsme si tady řekli. Volební zákon jednoznačně, 5% klauzule pryč a jako je to třeba v některých zemích Skandinávie a podobně, to znamená, je tady obec, je tady město, kandiduju za tu obec, za to město, ale i za profesi. Kdysi, už za první republiky jsme navrhovali v rámci cechů a podobně profesní společenstva, kde by lidé vyjadřovali od dola názor. Můžu vám říct, že jsem tyhle ty věci studoval v Národním archivu a velice úspěšně. Proto můžeme vycházet i z myšlenek našich předků. Ty mysleli asi tak dopředu. My ne. My nemáme vizi. To je to nejhorší, co nás potkalo. Od poslance a Šárek po posledního starosty, tak ten nemá vizi. Ano, zítra bude zítra a pozítří, ale že tady jsou nastupující generace, které po nás budou něco chtít. Nějaký výsledek. A on se nedostavuje. Takže v podstatě 4 základní body. Legislativní pořádek. Jak nebude legislativní pořádek, a tady už jsme si to naznačili, nebudu opakovat už vyřčené. Ty programy jsou si podobné a Národní listy je zveřejněný. Takže vám můžu říct, že drtivá většina, kromě slov určitých niancí, se shodujeme. Poprosil bych jedno ze zastupců Varšovské výzvy, aby také vystoupil. Já bych chtěl přednést dvě myšlenky k zamyšlení. Jedna věc je, že zvažme, zda je správné a dobré a účelné předkládat lidem nějakou vizi svého hnutí, svoji vlastní. Pro mě osobně podstatné je to, co chce většina lidí. A tím se budu řídit. Jestliže většina tohoto národa řekne, my chceme, aby tady vládl král, tak to tak musí být. Nikdo nemá právo prostě proti tomu. Podstatné je, co chtějí lidé. A my bychom vlastně měli lidem umožnit vyjádřit jim jasně a srozumitelně to, co chtějí, a zrealizovat to.
My na to jdeme opačně. My předložíme svoji vizi, svoji myšlenku, svoje teze, ze kterých někteří nejsme ochotní ustoupit ani o chlup a prosazujeme je proti všem, což je chyba, si myslím. Prostě zkusme se na to dívat z druhé strany, zkusme najít přijatelnou cestu, jak zjistit, co si přeje většina národa a pomoci to zrealizovat. To je jedna myšlenka, kterou bych chtěl předložit za myšlenku. Druhá myšlenka je tato. Máme vládu, která podle mého mínění je nelegitimní. Tato vláda porušuje ústavu. Tato vláda, jsou tam ministři, kteří za stranu, která nebyla nikým volena. Tato vláda přijímá rozhodnutí, které jdou proti zájmu národa a které naprostá většina lidí nechce. Zkusme vyslat signál lidem, máme vládu, která není legitimní. Přestaň ji respektovat, přestaň ji brát jako vládu. To už je. Jestli to někdo řekne plno. Děkuji vám. A poprosím dalšího řečníka. Tak, děkuji za slovo. Ve dvou minutách shrnout, co všechno by bylo potřeba udělat, poměrně krátký časový vysvětlit, aby se tam jako úplně všechno takže akorát ty základní důvody. Za prvé, neměrový místo většinovýho volebního systému, což si znamená. Za další dělba moci. Prosazujeme poslednou dělbu moci mezi zákonodárnou výkonou a soudní moc a několik málo zvláštních nezávislých orgánů, jako jsou Česká národní banka, Nejvyšší kontrolní úřad a podobně. Prosazujeme důslednou dělbu moci ve státě, územních a profesních samosprávách, politických stranách a vysokých školách. Dělba moci znesměrňuje systematickou korupci a privatizaci veřejné moci. Současný systém počítá s tím, že výkonná moc je zákonodárnou mocí úzce propojena. V praxi to znamená, že vláda není hodnocena podle toho, jak vládne a spravuje zemi, ale podle toho, jak je navrhuje zákony. Vládnoucí koalice si uzurpuje nejen moc výkonnou, řízení ministerstev a přípravu rozpočtu podle priorit vlády, nejbrž i moc zákonodárnou, tvorbu zákonů. Parlament neplní svůj zákonodárný úkol a degraduje se na retorické české pole, kde působí lobbyisté. Na celostátní úrovni dnes přímo volíme pouze parlamenta prezidenta, protože jmenovaní soudci vyžadují souhlas vlády a vláda sama je závislá na koaliční většině parlamentu. Jsou zákonodárná, výkonná a soudní moc často propojené a jejich vzájemná kontrola není systematicky zajištěna. V současném systému jsou dokonce členové vlády zpravidla zároveň poslanci, což je přímá personální propojenost. Jinými slovy požadujeme referenda, to je asi tak všechno, co bych chtěl říct. Poprosím hnutí za přímou demokracii. Já jsem vlastně... Pardon, jenom technická. Teďka pan kolega mluvil za... Ne, pan mluvil za ty ráty. Omlouvám to. Vážení. Sedmku, protože tam máte hnutí za přímou demokracii. Za Piráty. Já jsem říkal, že mám za obnovu demokracie. Mluvčí za obnovu demokracie, tady ten se úplně neměl. No, říkám na začátku. Mluvčí s Českým Pirátem. Mluvčí za obnovu demokracie. Promiňte, omlouvám se. Já bych navázal na kolegy, co tady promluvili od pana Popelky a Pirátské strany za čas na změny a platformy pro přímou demokracii. Co bych tady chtěl říct dvěma myšlenkama? Jedna myšlenka je, jak chceme my tady všichni oslovit český národ, pokud nejsme schopni se sjednotit. Zamysleme se na touto myšlenku. Čili ti, co říkají, že není sjednocení možné, tak ty tady nemají co dělat. To říkám otevřeně. Druhá věc. Na otázku, a co dál. Příprava společných akcí. Dnes to vychází, že bychom se měli domluvit na demonstraci, která bude na jaře, protože v té době se lidi proberou a můžeme na té demonstraci vyzvat politickou scénu, vrcholné činitele k tomu, aby splnili naše požadavky. Ty politické požadavky budou tyto. Je potřeba, aby bylo uzákoněno občany vyvolatelné referendum pro politiky závazné. Aby byla odvolatelnost politiků uzákoněna. Aby byly zrušena doživotní imunita poslanců a politiků, soudců.
Dále zrušení cenzury, zákon o státní správě, to znamená, jedná se o to, aby byla takzvaná definitiva státního zaměstnance, aby politické strany, politické lobby a tak dále mohly ovlivňovat chod tohoto státu. Takže Martin Semenal, bez cedulky. První věc, kterou bych chtěl říct, že žijeme v totalitě a tohle je jakoby poslední příležitost, kterou ještě máme, že si můžeme spolu popovídat bez toho, aniž by nás zatkli. Ale jinak žijeme v totalitě, to si musíme uvědomit. A takže první věc svobodného člověka je samozřejmě usilovat o to žít ve svobodné společnosti v dnešní době bez toho, aby lidé měli jakoukoliv moc nad tím, co se děje ve státě. Zůstáváme prostě v nevolnictví, dneska v peněžním, stát se k nám taková, v podstatě je to peněžní otroctví. A jediný krok k tomu je opravdu vzít si věci do svých rukou, to znamená první krok na té druhé cestě je závazné referendum. Jestli se na tohle neshodneme, tak opravdu už nevím, co bychom si, na čem bychom se mohli shodnout. Odvolatelnost politiků, jo, protože bez toho potom samozřejmě jsme nevolníci. Saturnálie byly jednou za rok, my je tady máme jednou za 4 roky s tím rozdílem, že ani ten jeden den politici nehrajou tu roli, kterou by měli hrát. Ještě měříte pořád? No, tak já myslím, že už jsem to podstatné řekl. Děkuji vám. Poprosím další. Je to tak, že já jsem se rozhodla a chtěla jsem tu nakazu dostat někdy do slova opravdu věřit, protože teď bylo hodně pomocí ženský princip, takové to ideální, takové to vlastně naivní, takové jako hodný a laskavý, to se mi zdá, že teď jen a že se to očekává, že jsem si měla pozor vlastně Igora Chauna, jeho gošu, která má opravdu 9 milionů, vlastně 9 milionů pozitivní myslící lidí. Řekla bych, že to je svatá pravda. A to je, to mě velmi uchvíli, jsem se to dozvěděla. A kdybych řekl, takže já jako takovou jako snahu seznámit opravdu pozitivní evoluci plus vlastně tady toho Igora Chauna. A pak se mi zdá, že by bylo úplně jednoduché umístit ty další, jako by méně věřící lidi, chci říct, jak to pozitivno. Tady ta pozitivní evoluce, co bychom vlastně pozitivně mysleli, to znamená pozitivně uvažili, pozitivně reagovali. A že to je jako dobré, protože lidé já si myslím, že jsme jeden celek, ale že jsme všichni jeden celek vláda, my všichni jsme jeden celek a někdo může být vloučen ze systému. Já se tak trošku považuji za, nejsem sebe středná, ale myslím si, že to je rozhodnout světa, jenom skladně jeden tak světa. Děkuji vám. Takže Georgi Rici, hudebníci na ulici. Já se domnívám, a to tady geniálně zaznělo, že my nepotřebujeme vize, my potřebujeme nechat rozhodnout o určitých alternativách občany. Ne o tom, abychom se sjednotili na nějakým názoru a podobně. Ať si vyberou lidé od toho, jako bychom my jim měli sloužit. Já se domnívám, že to referendum je ta nejlepší a jediná vize. A teďka jak ho nastolit a jak ho uzákonit, když se nám v podstatě vláda a parlament vyšklebují. Já se domnívám, že 3. března bude tato země bez prezidenta, protože se pár prezidentských kandidátů odvolalo. Doufám, že se odvolají až k ústavnímu soudu. Takže tuto krizi v této republice by krásně mohla řešit právě ta rada moudrých, která by mohla být sestavena v počáteční fázi třeba ze všech těch původních kandidátů na prezidenta. A domnívám se, že jediný úkol, který by měla, tak by bylo to uzákonění toho celostátního, všeobecného, závazného, vyvolatelného referenda. Tyhle 4 atributy jsou naprosto nezbytně nutné. Jinak, já jsem hrdý na to, že jsem nešel k volbám, protože si myslím, že ti občané, kteří k volbám nešli, tak ne, že se na to vyflákli,
ne že tím dali šanci třeba komunistům, ale já si myslím, že ukázali takto vážení politici dál ne. Dál jsem alergický na slovo odborníci, taky to tady někdo zaznělo, protože jako odborníka mě jenom někdo nechá vyrůst. My nepotřebujeme v čele odborníky, my potřebujeme v čele slušné lidi a oni si sestaví tým odborníků jako poradců. To potřebujeme, ale nemusí být nutně odborníci. Já si myslím, že stát je dohoda, dohoda lidí a stát je státem tehdy, když silný chrání slabého. To se v naší zemi neděje, v naší zemi přestal stát být státem. Děkuji. Tak já jsem jmenuji Jan Korál a jsem si tady připravil právě spíš takový shrnutí všech možných myšlenek, mnohé z nich se budou opakovat. Tak přece jenom to řešení, které jsou tady, co tu ještě nezazněly. Takže mezi těmi nesčetnými postoji k současné zákonodárné moci lze definovat dva nejdůležitější směry nebo myšlenky. Tak jednak předání moci ve státě zpět občanům a za další zastavení hospodářské, politické a kulturní devastace této země. A teď to trošku rozeberu. Takže zaprvé samozřejmě to referendum, o tom jsme tu mluvili, i změna volebního zákona, která by neznevýhodňovala nové a neskorumpované politické síly. Samozřejmě ta odpovědnost, odvolatelnost a postižitelnost politiků, ale nejen politiků, ale respektive, ale všech státních zaměstnanců za špatná rozhodnutí. Jeden třeba z možných návrhů, jak toho docílit, by byla třeba i přímá volba vedoucích osob v různých klíčových státních institucích, jako třeba ústav, soudy, včetně ústavního soudy, soudu, do mediálních rad, do státních zastupitelství, do policie a tak dále. To je zkrátka na všechny státní úřady, aby tam občané měli nějaký způsob, jak, jak se tam domáhat správné funkce. S tím souvisí též úplná transparentnost státní správy. Existují různá systémová opatření, které můžou zabránit všude přítomné korupci. Samozřejmě potřeba důsledně dovyšetřovat všechny korupční a privatizační aféry, především teda důsledně postihovat za zneužití pravomoci veřejných činitelů ve prospěch jiných zájmových skupin, než jsou tedy všeobecně občané ČR nebo Česká republika, a především teda pokud se jedná o práci pro nějaké cizí státní, cizí zájmové skupiny. Jde tu i o ideologii, prostě teďka tady máme, dá se říct jednodušeně řečeno, ideologii mafiánského kapitalismu, která vede společnost ke vzájemné bezohledné likvidaci. Dobrá, to je zhruba tak polovina, tak jenom poslední věc, že o všech těchto bodech je možné vést odbornou diskuzi podrobně. Tak já vám děkuji za to druhé kolečko, kterým jsme tady prošli, a omlouvám se za ty mikrofony. Mně to tady nefunguje. Mně to taky nefunguje, já jsem přesně nedostal snahu. A moc se omlouvám, ale my jsme se tady ptali, jestli už tam na konci už bylo vyčerpáno. Já se celou dobu hlásím teda. Málo. Tak to vidím. Já se budu víc projevovat. Tak prosím, máte slovo. Dobrá, tak já bych rád teda jako připomněl, odkud jsem, tak jsem z Holešovský výzvy z Národní rady a teďka vlastně tady zastupuju Revoluci 2012. Ale jsem v pěti kruzích, když spolupracuju s většinou lidí tady už nějakým způsobem jako spojení mezi iniciativami a snažím se vlastně sjednotit se všema skupinama ten cíl a postup, jak toho dosáhnout. Takže asi základní problém v této společnosti je, že politiku tady nedělá nikdo. Protože definice politiky je projekt vnitřní vůle ve vnějším prostředí, budíš srdce, tělo a celý svět. Je to jinak. Tady vládnou jiný země v naší domovině, takže to přesně musíme otočit. Jaká cesta? Jednoduchá. Virtuální parlament Jarek Zimmermana, tyhle piráti nám ukázali, jak to funguje. Transparentní účet, jasný jednání, všechno viditelné, žádný tajemství, žádný lži a je to vyhraný. V dnešní době 21. století a už to prostě dlouho hodit nebudeme. Jak to dosáhnout? Jasně, elektronický podpis, centrální registr
poptávek veřejnej, není to pořád, má to armáda, proč to nemají města. Jo? Takže jakmile to bude průhledný, budeme to moc ovlivňovat, bude tam přímý referendum, tak už nemusíme tyhle věci řešit. A jedno, kdo to bude dělat, ale když bude znát svoji funkci a bude jí plnit, to je všechno. Děkuji. Neboť, já tady vždycky sedím tak hodně vzadu, a prosím vás pěkně. To je, já mám silný hlas, já to chtěl trošku takhle. Já si myslím, že dnes jsme se tady zešli v počtu hojném a měli bychom praktikovat praxi naší vlády. To znamená, že odsud neodejdeme, pokud se na něče nedohodneme, na něco neudáme. Další věc, prosím vás, nezlobte se mě teďka, pane Bárta, ale já si myslím jednu věc. Používáte velice často jako vláda pana Masaryka. Ale pan Masaryk řekl, za službu státu se neplatí. To je otázka cti a hrdosti. Jenomže bohužel naši politikové opět povýšili tu poctu, že můžu zastupovat národ, za peníze, pocit moci a nadřazenosti. To je druhá věc. Třetí věc. My chceme něco udělat, ale zapomněli jsme tady na velice důležitý aspekt, a to jsou média. Pokud se do nich nedostaneme a budeme probíhat pouze po internetu, nějakých samiznatových časopisů a tak dál, bohužel nám se to nedozví. Ústav je zakotveno, neexistuje cenzura. Zkuste tam s prominutím napsat, teď naprosto otevřeně a zavřete někam u předně hůl. Za půl hodinky normálně si pro vás přijedou. To není problém. Teď už ne, to můžeme. Já si to nekladil. Úplně pověsme mu prosím něco. Uvědomit si jednu věc. Český národ jako takový momentálně sedí na sudu prachu a hoří doutna. Ten už hoří. A teď je otázka na nás, jestli ho dokážeme zhasit, anebo to za půl roku dopadne tak, že tyto politici, kteří dneska sedí ve vládě, utopí tento národ v krvi. Bohužel. To je všechno. Děkuji. Já bych se ujistil, že jsme kompletně dojeli druhé kolečko. Takže já bych si dovolil promluvit, vlevně protéž, protože bych. Jedna věc, já teda původní záměr, který byl, tak zrušit soukromí exekutory, což byla jako základní myšlenka, tak není pořád, protože je to práce, že jo. Práci jim dali páni poslanci, jejich poplatky jim dali taky páni poslanci, strany to odhlasovaly, takže v podstatě o co jde. Tady jde o to, že já třeba jsem 7 let v exekucích. Já nemám problém s tím, že bych nechtěl zaplatit dluhy, já mám problém s tím, že nedokážu zaplatit nadhodnotu, kterou jim byla přisouzena. Mně třeba i pan Vrána, který je tady nejhorší asi exekutor, tak mi přišel domů s tím, že exekuci ruší, protože to, co mám, nepokryje ani náklady exekuce. Tady jde o to, že my tady máme stát, který řídí a de facto zákony sjednává tady nějaká norma právníků, která na to má vylež, já nevím, na dalších 10 let a ty zákony nejsou v mezích, které by byly v podstatě únosné pro lidi. Zákony jsou diskriminační. Jsou diskriminační a tohle to je potřeba změnit, protože lidi mají strach, lidi se bojí o práci, bojí se o zaměstnání, bojí se o příjem a v podstatě bojí se jít i na to náměstí, protože my sami, co tady jsme, tak nedokážeme je tam dostat. Z toho důvodu, že se tady hádáme jeden mezi sebou. Není tady... Ale oni se bojí. V podstatě my se musíme udělat jednu věc, dát věc a dohromady se na ní vždycky dohodnout. Jo. Dát to všichni dohromady. Teď už jsme to kolečko dojeli, ano? Ano, teď už je dojeli. Prosím, pane Barton. Tak já vážím, tak jak jsme začali pozdě, tak jsem vám ani nepoděkoval, že jste přišli a po tom druhém kolečku nejprve musím dohnat to, že
si velmi vážím toho, že jste slyšeli výzvu Alešovskou a mé pozvání a společně jsme se tady sešli. Já s Alešovskou výzvou spolupracuju v zásadě někdy od září, pokud se nemýlím. Už jsme spolu pár věcí zkusili a já jsem se s Alešovskou výzvou na tom setkání dnešním tady domluvil proto, že jsem považoval za správné se pokusit společně mluvit. A naroveň vám říkám, že spoustu věcí, které tady zaznělo, považuji za velmi, velmi správné. Ale upřímně řečeno, sám tady vám říkám, že si nejsem jist, jak se dají prosadit. Já souhlasím s tím, že má být přímá demokracie, souhlasím s tím, že má být odvolatelnost politiků, souhlasím s tím, že má být i jasná definice, jasná kompetence, jasná nadřazenost zákona a vůbec celonárodního referenda. Ale taktéž souhlasím s tím, že máme problém v tom, že média jsou v této zemi velmi mocná. A obzvláště souhlasím s tím, co tady zaznělo z několika míst, to je to, že jednání politiků jsou často velmi výrazným způsobem ovlivňovány korporacemi. Já osobně víc než slovíčko nadnárodní, tak tam vidím, že se nejedná o problém nadnárodních korporací, jako prostě o spolek v ekonomické terminologii se to jmenuje oligopol, prostě několik spojení několika silných ekonomických skupin, které potom společně dokáží ovlivňovat hnutí politická, stejně jako mediální. A já souhlasím s tím, co tady jste říkal vy na konci, že bychom tu měli sedět a snažit se najít nějaké řešení, nicméně... Bylo zkázáno, že dostanu zobří. Ne, vůbec ne, no tak. Ale z druhé strany si ani tady neumím dneska představit, i s ohledem na to, že tady zaznívají proti sobě v některých momentech i protichůdné teze řešení, že dneska to řešení tady najde. Jediné, co já vám tady umím slíbit, je, že za prvé, jestli tady zaznělo, že jsem na nějaký e-mail nereagoval, tak já vám dnes tady umím slíbit to, že už z těch poznámek to, co tady zaznělo, vás poprosím o řadu dílčích schůzek, protože si myslím, že je zapotřebí spoustu věcí pochopit a jsou to věci, které se do dvou minut nevejdou. A bylo by mě velkou ctí, kdyby pana Popelku a Olešovskou výzvu, protože mně i přišlo, že jeho názory, tak jak tady zazněly, sklidily největší potlesk a největší respekt. A upřímně říkám, že já ho s váma sdílím. Vážím si pana Popelky a jsem rád, že pan Popelka tu je. Snažím se říct to, že myslím si, a to vám umím slíbit, to, že po Vánocích, po novém roce by mi bylo ctí, kdybychom se mohli potkat znova. A do toho dalšího setkání už předdiskutovat a připravit určité konkrétní podklady, které můžeme e-mailem přes jednotlivá sdružení se snažit vykomunikovat k nějakému podkladu s tím, že já pevně doufám, že spoustu věcí, tak jak tady zaznívají v té velmi zjednodušené dvouminutové pozici, můžeme doprecizovat k něčemu konkrétnějšímu, o čem bychom se mohli bavit. Pokud tedy chcete nějaký ambicioznější záběr, prosím, navrhněte
Ale než cokoliv tedy zazní, tak bych spíš poprosil pana Popelku o nějakou sumarizaci toho, jak on to cítí a jak to vidí. Před časem jsem zveřejnil jeden článek na stránkách Bonilla Vešovské výzvy. A v něm bylo trošku takové drobkosti. Prostě když se sejde více jak pět lidí v našem národě, tak je obyčejně pravidlem, že se nedohodnou vůbec na ničem. Už v kolebce s demokracií v Starém Římě, když byla republika v ohrožení, když barbaři stáli před branami nebo se dělo něco zlého, tak oni načas za jasně definovaných podmínek upustili od principu demokracie a zvolili si člověka, který bude rozhodovat, který vyvede tu zemi z nebezpečí a jakmile to udělá, tak zase se vrátí ta země k demokracii. Já se obávám, nebo cítím, že dneska tato situace v této zemi nastala. Jakmile my se budeme dohadovat o různých věcech, o termínech demonstrací, o prohlášeních, o čemkoliv, nedospějeme nikdy k žádnému názoru a mafiáni nahoře se budou smát. Jenom vzůvka, myslím si ještě, že jak tady zaznělo, že vláda a poslanci a politická reprezentace s celou mafii, nemyslím si, že je to úplně pravda. Že přece jenom můžou mnohé ovlivnit. A takhle, takže můj názor, ke kterému jsem vlastně dospěl po půl roce, je, že to, co by tato země, co by jí nejvíc prospělo, co by nejvíc potřebovala, co by jí možná mohlo vyvést z toho svinstva, ve kterém jsme až pouští všichni, tak by to byl prostě přímo volený prezident, vybavený na určitou dobu ze jasně definovaných podmínek mimořádnými pravomocemi. Ten člověk by měl pozavírat lichváře, podvodníky, prostě udělat tady pořádek tvrdě nekompromisně. Prezidentský systém. Kdo to právě prezident má? Ano, prezident to nemá. Prezident nemůže téměř nic. Prezident měl by v této zemi by měl být na určitou dobu zaveden prezidentský systém. Já nejsem profesor, já jsem doktor. Jenom chci říct, že mezi slušnými lidmi většinou bývá teda to, že všichni jsme si rovni. Někteří jsou si teda rovnější, jako i tady, protože někomu měřeno, někomu není měřeno, tak teďka jsme už zase mezi slušnými lidmi, bude měřeno nikomu, budeme se bavit normálně. A chci říct, že by mě vlastně zajímalo, kromě toho, co teda zaznělo teďka, že chceme ještě jako vlastně svým způsobem větší totalitu, než jsme měli. Totalitu jednotlivce, to už je diktatura, to už je v pořádku, to už se nazývá pravým jménem. Ale jestli teda můžeme se shodnout na tom, protože mě to před tím příspěvkem vyznělo, že vlastně to referendum jako společný jmenovatel, jako matematik to vlastně můžu říct, a odvolatelnost politiků je tím základním a prvním krokem. A pokud někdo, a i vy jste to vlastně říkal, že tohle to sám, takže pokud tohle to je základ, tak se na tom domluvme a pojďme si říct, jakým způsobem toho prvního kroku docílíme. A jestli se tady budeme bavit o tom, nebo takhle, mě by zajímalo, jestli to je pouze moje mínění, anebo jestli to je náš obecný společný opravdu jmenovatel. To znamená, že vlastně pokud je někdo proti tomuto základnímu principu fungování společnosti, tak ať to teďka řekne, anebo pokud jsme zajedno, tak pojďme si říct, jakým způsobem to uskutečníme. Děkuji. Takže já to jenom a přesním. Nejdříve čtvrtý odboj, potom vy a potom vy. Ano? Tak jsem ještě hlásil. Ještě vy. Já jsem chtěl přijmout tady na to referendum. Je určitě dobrý krok. Nicméně, myslím si, že musíme jít ještě dál. Dělat referendum ve státě, kde jsou neinformovaní lidi, kde média mlží, kde lidi nemají správné informace, je hrozně nebezpečné. Mohli bychom dopadnout velice špatně. Musíme jít ještě dál. Podle mě musíme jít až k pravé podstatě věci, o co jsem tady mluvil. To znamená, my musíme shodnout na myšlence, kde je ta pravá příčina, proč je zde takové prostředí. My musíme změnit prostředí v první chvíli. A ta pravá příčina skutečně, ať si to myslíme kdokoliv, jakoliv, je
je moc peněz. Peníze, moc peněz, moc úročených peněz, pardon, je to skutečně moc úročených peněz. Dokud tohle neodstraníme, nic se nezmění. Pamatujte na tyto památné slova. Děkuji vám za názor, prosím čtvrtý odboj. Takže když jsme se tady představovali čtvrtý odboj, tak jsme vám řekli, co je naším cílem. To znamená, zvednout sebe vědomí národa a právní vědomí. A proto jsme si připravili se spolupracujícími právníky usnesení, které jsme vás, chtěli seznámit, a provoláním pro ústavní představitelů státní moci, co chceme od nich, aby udělali o zveřejnění tohoto našeho usnesení v médií. Protože na to má právo každý občan této republiky, aby to naše usnesení se dozvěděl a řekl, já to chci, nebo to nechci. To má na to právo jenom občan. A protože jsme občané v odporu od 28.1., kdy byla Holešovská výzva a dali jsme jim 8 bodů a oni na ní nereagovali, tak ten odpor trvá. Odpor je něco, co se dozvíte tady v tom. Chtěl bych nechat hlasovat toto shromáždění. Jestli vydrží tady vnímat předložení toho usnesení a toho prohlášení těm ústavním orgánům. A potom můžeme diskutovat, protože nikdo se nepředložil. My se tady akorát hádáme, ale řešení se tady nikdo nepředložil, jenom dílčí. Předložili jsme. Tady máte teda návrh. Chcete slyšet usnesení od právníků? Později. Tady, co to organizuje to, tak prostě může... Vážení, já z té optické většiny jsem slyšel názor později, pokud je k tomu odpor, tak odpor nevidím, takže nechci se vyjádřit další, kteří se postupně hlásili. Pardon. Já mu dám přednost a pak. Prosím vás, otázku na odpověď, jak to prosadit pana Jučivarty a ambiciozní řešení. Já si myslím, že rozhodně ne z 3 let, jak tady znělo. Samozřejmě nic nemám proti tomu, když se postavím proti někomu, kdo mi lže do očí a znásilňuje zákon a já mu ji lusknu, tak bych rád věděl, kdo z vás tady se za mě postavit, jo, a prosadit. Ale nic, podívejte se, máme tu kameru, máme tady zvuk, když to bude nahraný, tak existuje zařízení, který to, co tady bylo řečeno, vyjede na papíře. Čili úřední zápis, lépe řečeno soudní zápis, dá se to použít. Čili už teď bychom se měli jednat podle pravidla, co řeknu, to sedí, protože bych nerad seděl za to, co řeknu. No. No. A jestliže teda pan Klaus si hladil kvůli průstřelu nějakou antiperlí od toho, tak já si myslím, nechci tady extrahovat, ale třeba Bejkovec, to je vyloženě na průstřel, on si tu pušku musí každý takový úředník udělat sám od sebe. I ten vyprázdněný politik, jsem o tom přesvědčen. Čili, prosím vás, audio video záznam, když se dá na DVDčko z každého soudního jednání, k tomu automaticky vyvedený písemný zápis, který se dělá u soudu, který musí soudce nějakým způsobem hlídat, tak máme v ruce dokument, kdy mě může moje protistrana vyloženě protizákonně lhát, soud nějakým rozhodne a já se mám právo obhájit. Když se nebudu mít možnost obhájit, tak si tady můžeme naslibovat cokoliv a nebude to pravda. Čili tohleto technické zařízení, řešení už je k dispozici, jak vás zatknout. A vyslýchají vás, už mají vás, všechno tohleto připravené, všechny zápisy existují. Proč by to nemělo být teďkon, buktum od toho slavného dne, kdy končí svět, u soudu zavedeno, jsou na to vybaveni, měli by to provádět. Stalo se mi, a už končí, helejte se, Ed a spol mi řekli, že to je znamená písmeno asfalt. No helejte, soudce držel v
byl sticha, nikdo tohleto, no tak to už je vyloženě, jak vy říkáte, třeba na to někomu střelit. Jsem zásadně pro nekrvavé řešení. Děkuju. K tomuhle máme tam technické. Pardon, ne, promiňte, že máme technické. Ne, protože tohle jsme prodělal já ve 13 hodin. A jak už jsem měl zázor, že jsem na morala, tak jsem... Nezlobte se, ale držme to. Generální věc, bezpečnosti. Co se dál u nás? Za zdržení, slyšíme se dobře. Takhle, já bych měl zájem, protože vidím, že tady všichni bychom chtěli něco jako udělat dobrýho pro občany tohoto státu. A já jsem pro, že teďkon díky toho z nabídky pana Bárty, což s tím bych hodně souhlasil, a dokonce jsem ztratil skoro 18 let, kde jsem žádný takovýho poslance nenašel, který by měl zájem zlepšit prostě tuhle republiku konkrétně a prakticky. To znamená, já vám budu dávat veškerý návrhy zákon, jak by měl myšlenky k návrhu k jednotlivým zákonům, kde jsou vady a tak, protože mám na to lidi, s kterými se dokážu bavit a tak, ale chtěl bych, aby to nebylo házeno, pokud je to rozumný a je to ve prostě občanů pod stůl, nebo se to zdržovalo a tak, protože vím, že věci veřejně potřebují lidi, kteří prostě budou odstraňovat vady v zákonech a prostě tím výjdou nahoru. Já chápu teď, že věci veřejné nejsou na takovýhle úrovni tak silně, aby mohli si dovolit i předčasný volby, jo, vyvolat a tak. Ale zase v parlamentu, pane, Marto, já když se vás obrátím, mám prostě zákony, které prostě jsem projednal s paní doktorkou Bradáčovou a tak, a kde skutečně jsou, já jsem rozpracoval všechny restituční zákony, to znamená, jsem analyzoval a tak, takže jsem tam zjistil velký závady, nemluvím teď o církevních restitucích. Takže pokud odstraníme tyhle vady, tak hodně z voličů můžeme získat, protože ještě není odškodněno 100 000 restituentů z roku 91-92, kdy začaly platit ty tři speciální zákony. To je jedna z věcí, a když můžeme pracovat i na jiných. To je všechno. Ale akorát na závěr, slíbil jste, že byste mohli vést, prosím, byste se mohli domluvit, setkat, já jsem zvyklý prostě mluvit rychle, ale věcně třeba do 15 minut se domluvit a zase odcházet, jo, takhle, takže nebát se mě, já nic to dělat. Ježiši, pane, když se mám, tak jestli mohu konečně, a nebude to tak hrozný, různá prohlášení, usnesení a tak dále máme už všichni za sebou. Mio 1, 2, 3 a podobně a tak dále, bez hmatatelných výsledků, odezdávalo se to a tak dále. Když i federální parlament nerespektoval podpisy 2 milionů občanů a dneska si ty skupiny a tak dále vytvářejí různá prohlášení a usnesení, víte, kam to hážou tady do koše. Je potřeba razantněji postupovat, daleko razantněji, koordinovaněji a prostě máme na sebe internetová spojení, takže si pošleme podklady, porovnejme, my je zveřejňujeme v Národních listech a všechny, jak tady jste. A můžu říct, že mnohem se shodujeme až na ty slovíčky. Ty slovíčka nám jako brání asi v tom, že nějak se neposlouchá. Vás nekomunikace mezi vámi tady. Já to pozoruju na e-maily, který dostávám 400 až 600 e-mailů na jednom portálu, že jo, na jedné adrese a pomalu to nepřečtu. Za 2 hodiny to nejde. Je potřeba, aby jeden o druhém věděl, předložil ten nejlepší nebo dobrý nápad a ono pak se to sejde, na takovémhle shromáždění se to sejde. Dobrý nápad je na stůl, protože takhle slovíčka neznamenají nic. To je asi, ale dobrý nápad, ať se hodnotí. Takhle Ríša, ten malá. Prosím vás, ulažme se, pan Tuner, nebo sorry. Já bych tomu mluvil, co jste tady říkal, já souhlasím absolutně s referendem. A podívejte se, za 23 let jsme ho dostali jednou a otázka byla vstup do Evropské unie. Ano, ne, jak říkáte vy, ano, ne, špatně.
Protože otázka moudrých lidí, kteří by tady byli po výměně volebního systému. Moment, nechte mě, já se vás taky nechal. Takže otázka měla být položena takto. Moudrý člověk by ji tak položil. Za těchto vyjednaných podmínek vstup do Evropské unie, ano. Za těchto vyjednaných podmínek vstup do Evropské unie, ne. A za třetí vyjednáme jiné podmínky. Takhle bych si představoval způsob referenda. Otázky, které sem dáváte jako v tomto podtextu, jsou špatně. A další věc, kdo tady si dovolí říct, jestli jádro ano, jádro ne, když jsou tady technologie, které jsou zavírané v trezorech, o kterých se neví, a které by ani to jádro nepotřebovaly. Takže znovu říkám, referendum, jsem pro referendum, uznávám referendum, diskutujeme o referendu, ale myslím si, že to referendum musí dělat lidé, kteří nemají s těmito politiky, s těmito politickými stranami ani s lobbysty nic společného. To znamená, tady je potřeba ty lidi vyměnit tak, odměnit je a odříznout politické strany od moci. Takže asi takový výkon. Já si to ukradnu, ten mikrofon, protože jsem mluvila jen nejednou a to je málo. Bylo řečeno ústavním soudem, že ohledně platů soudců vyhlásili ústavní legislativní nouzi, správně. Já jsem čekala na to slovo, tak zapomínám. A to nejde vyhlásit legislativní nouzi, když jste tady tolika právníků v těch institucích. Tam je to přece úplně jasný, tam je legislativní nouze, když oni nemají ani seznam restitucí, který se mají vracet, když to je podvod křicící do dálky. A já si myslím, že na to máme, když jsme něco vymysleli. Takže to je jeden nápad, druhý nápad, druhý nápad. Za sebe, pánové. Druhý nápad. Jistě teda chceme demokracii, chceme referendum, chceme toho hodně. Mám takový pocit, že jinak to asi nepůjde, to teda můj návrh, teda jo. Přijmou demokracii v jednom bodě, a to povinný volby. A když nepůjde každý občan povinně volit, tak nikdy nebude demokratická vláda. To je můj názor a to se mám chtěla říct vše. Prosím vás, já jsem se tady zastavil předtím u toho, co dál. A furt se točíme v začarovaném kruhu. Jsou tady vlastně dva názory. Jeden názor je, že by tady měl být někdo, kdo bude nakvůli diktátorem, aby prosadil to, co chceme. A druhý názor je prosadit to od začátku demokratickou cestou. Řekněme si otevřeně, že je potřeba se shodnout na něčem, co bude pro ty občany lákavé. Řekněme si otevřeně, že ta současná vnitropolitická nabídka politických stran je vyprázdněná. Jestli my, občanské iniciativy, tady nepřijdeme s nějakou nabídkou pro občany, která bude pro ty občany lákavá a zajímavá, tak se stane to, že nám tady zvítězejí radikální síly typu Vandase a podobně. A to nesmíme dopustit. Tady je potřeba opravdu vzít rozum do hrsti. Překryt všechny ty ega. Já jsem rád, že tady od Zdeňka Ponenta přišel návrh s tím referendem. Souhlasím s tím, že ten pirátský návrh nestačí. Musí být tři možnosti vyjádření. To je pravda. Ale jak se k tomu referendu dostaneme? Dostaneme se k tomu jedině tehdy, když se všichni sjednotíme, potlačíme své ega a řekněme otevřeně, budeme se chovat demokraticky, ale jednu věc musíme stanovit, že tady bude někdo opravdu, kdo to bude zastřešovat, kdo tady bude diktátorem toho hnutí, které ty lidi podchytí. Já vám můžu říct, že jsem měl nesčíslně setkání s lidma na Moravě, v Čechách, v Slezsku, i dokonce jsem byl na Slovensku. Potýkají se ve Slovenské republice se stejnýma problémama. Tam mají taky setkání svobodných iniciativ občanů.
A můžu vám říct, že jediný problém je v tom sjednocení. Ničem jiným. Ty občané to vyžadují. Poslouchejte ty občany. Nebuďte jak berani a volové, který jdete proti zdi hlavou. Občan chce, předložte nám svoji vizi jednotnou, jednotný hnutí. Žádný tamhle NIO, žádný tamhle, já nevím co, Český raj a podobně, to mě nezajímá. Přijďte s jednou nabídkou, ale důraznou, která rozdrtí tu skurvenou vládu, že to nám tak prostě říct. Omlouvám se za to prostý slovo, ale tahle vláda opravdu nemá právo tady vládnout. Zasnělo to tady. Je to vláda, která nemá legitimitu. My to musíme těm lidem říct a důrazně. A musíme jim říct, my jdeme jednotně a jdeme s váma lidi. A to musí slyšet. Tamhle konec stolu právě to jenom o vládě. Ale je to o lidech. Prosím vás, poslouchejme se. Prosím, prosím, tohle vstoupu, pánové, hlasujte. No, ještě jsem se tím. Jenom jsem chtěl říct tady k tomu, co říkal pan Bezák, že si myslím, že třeba by mohlo pro ty občany být lákavý, třeba už jenom to, že by mohli rozhodovat sami za sebe bez těch, řekněme, hujevů a zlojedů. To si myslím, že by byla jedna z těch věcí. No a pokud teda chceme udělat nějakou jednotnou vizi, což považuji za rozumný nápad, tak by bylo teda asi dobrý vycházet z toho, co už je hotový. To znamená, vím třeba o tom, že Hnutí za přímou demokracii má už vypracovaný nějaký návrhy volebních zákonů a dalších věcí. Takže prostě vzít to, co je hotový, případně může každá iniciativa udělat nějaký svůj návrh těch zákonů. A to je to, co bychom asi měli řešit dál. Aby jsme z toho udělali nějaký jednotný závěr za nás za všechny, se kterým potom můžeme za těma občanama přijít. Jo? Dokud nebudeme mít tohle, tak se asi s nimi nemáme o čem bavit moc. Jo? Takže asi takhle bych to viděl. No a tahle ta vláda nemá legitimitu, jenom jsem tady říkal, to s těmi civilními restitucemi, jak říkal paní Řezničková taky, s tím souhlasím, no a zároveň ještě tady máme parlamentu stranu, kterou nikdo nezvolil. To jsme snad jediní na světě, ne? Nebo já nevím. Tak to je další věc. Já ještě jednu technickou otázku k tomu těm institucím. Uvědomujeme si všichni, jak tady sedíme, že je nebezpečí, že tahle vládní koalice chce provést církevní restituce ve stylu odevzdání daru českého národa církvím i ve majetku, který byl demokratickou vládou před rokem 1948 uzákoněn jako majetek státu československého. Uvědomujete si to? Vyřeš referendum a vyřešíš si tuhle otázku. Přesně tak. No, přesně, to můžeme řešit referendum. Prosím vás, nekřičte tady. To můžeme řešit referendum, samozřejmě. Tak jak prosím vás, já jsem chtěl jenom říct, že myšlenka, že když se to sjednotí pod nějakou vizí, že to musí konečně prorazit, tak mně to přijde utopie, jo? Protože tady už se ty lidi chytali na tolik různých myšlenek a nadějí a naposledy to zrovna byly třeba věci veřejné, jo? Že dneska, i kdyby to bylo sebemoudřejší, tak vám na to nikdo toho nikdo nepůjde. Tady je třeba si uvědomit, ještě tu zazněla rada moudrých, pro Boha. To moderní pojetí už spočívá v tom, že nikdo není tak moudrý, aby byl chytřejší, než prostě víc lidí dohromady. Je třeba prostě přemýšlet společně. I kdyby mezi nimi byl nakrásně člověk, který je bude svou moudrostí nebo inteligencí převyšovat, tak naopak je žádoucí, aby nechal k tomu ty lidi dojít sám, protože jenom takový poznatek je trvalý a může přinést ovoce. Potom ten, tady zaznělo velice pěkně, pokud se nezmění vědomí té společnosti, je to všechno marnost na marnost. My jsme tam okupaj přišli s nějakou jako zárodkem vize, ale vůbec vás do toho nelanařím, jenom jako informací. Jo. Zakládat svobodné obce, které se prostě zařídí v tomhletom světě, protože já si nedělám už iluze, že se to změní, jo, naraz. Ty páni dál budou panovat a ty poddaní dál budou chtít ty pány je poslouchat, jo. Ale tady jde o to deklarovat sebe jako svobodní občany, že my prostě už v tom nejedeme.
a vytvořit si svůj rámec, jakým způsobem my svobodní občané se tady v tom budeme chovat. Samozřejmě v rámci zákonů a nějakých norem, další ústupky si budeme muset zřejmě vybojovat, že stát se partnerem pro to panstvo, ale deklarovat se, že my už v tom systému prostě nejedeme. Je to jednoduché deklarovat, protože ten systém nám nic nedává. Žádnou protihodnotu za všechno to, co jsme tu vynaložili, za úsilí, za prostředky, za finance, nic takového se jako protihodnota bez tak nevrací. Tak jde o to, že myslet si, že ten stát tady plní nějakou funkci dneska, to mi přijde taky naprosto zcestné. Ano? Tady ta vláda nedělá nic ve smyslu řízení státu, ten stát jede samospádem, protože každý, kdo něco dělá, tak dělá něco užitečného. Čili potažmo jsme zase u té z podstaty samosprávy, dělá něco pro druhé. Jejich spolupráce vlastně zajučuje to, že to tu ještě nějakým způsobem funguje. To, že tady jsou nemocnice a tady všechny ty školy, to my si vlastně obstaráváme navzájem a ta vláda má jediný cíl, nebo vláda, i poslanci se na tom podílejí. Tady není žádná spravedlnost, to je justice. A justice má dva cíle, prostě uzákonit, legalizovat to vykořisťování nás v obyčejných lidí, aby jsme neměli jinou možnost, než prostě makali a platili. Jo. To je vlastně to, to je dvojí, ano, uzákonit jim ty majetky, to nabývání vždycky vymyslí dopředu, oni nejdřív vymyslí zákonní rámec, už ví, co na to napasovat, to na to napasují, napadují se, že my, na to, my to potom všichni platíme, bys jako elektřina, živo a tady takové věci. A druhá norma, ta justice, opravdu jenom nás umravňovat, držet nás prostě v tom poddanství, platit musíš, to nesmíš, tamhle to, takže tak bych to asi viděl, čili ta cesta pro mě, jo, já vám ji nevnucuju, ale co značně jsme se i na tom okupali, nějakým způsobem jsme se k tomu dobrali, je v celkově v té obrodě společnosti a nejlépe by bylo zakládat prostě určité svobodné spolky. Se sportovou činností mají všichni zkušenosti, jako třeba je spolek baráčníků, spolek hasičů, spolek sokolů, tak tohle to by byl prostě spolek svobodných lidí, který by si měl svoje pravidla, svoje normy, případně i svoje finance, svůj majetek, jo. Myslím si, že tudy by asi ta cesta kudřeňu vedla, ale jinak všem těmto aktivitám, ano, je to třeba zákony o referendu, jo, ale nebral bych to jako samospasitelné. Dovolte, že na to reagovat chviličku. Kdyby jste takhle mysleli všichni, jako vy myslíte, pane, tak dneska tady nemáme mobilní telefon. To, co bylo kdysi utopické, to dneska je reálné. Je záleží jenom na nás všech, jestli si tu myšlenku vezmeme za svou a půjdeme za ní, pak bude reálná. Jestli nepůjdeme za ní, tak nebude reálná. Já se jenom mohu na této debaty vstoupit čistě se vším pokrom jenom technickou tezí. Z mého pohledu jsme se začali trošičku točit v kruhu. A začali jsme ztrácet ten nádor, který jsme měli na začátku. A promiňte mi k tomu jednu manažerskou poznámku. Já v tu chvíli, když jsem seděl vždycky ve firmě a promiňte, já vím, že toto není firma, tak moje zkušenost je, že zapotřebí to jaksi přerušit, dát si čistý mozek a zkusit to zase trošku z jiné strany. Proto navrhuji, že si dáme tři poslední připomínky, které tady zazněly. A s tím, že navrhuji, že dnes to setkání končíme s tím, že s Holešovskou výzvou vás rádi pozveme, jestli s tím souhlasíte v lednu k dalšímu kulatému stolu. Na základě s tím, že k němu připravíme podklad, který bude kopírovat to, co tady zaznělo. A půjdeme, ideální by bylo, a omlouvám se rovnou, říkám čtvrtému odboru, považoval bych za ideální, kdyby podkladem pro další kulatý stůl vznikly typově. Tady zaznívá vize A, vize B, možná vize C. Jo? Ať jsou tady čtyři směry a pojďme se nad nimi bavit a u nich už pojďme hlasovat. Ale dokud nemáme ty základní směry vydefinované, tak omlouvám se, dneska nejsme schopni a nepovažuji za fér čemukoliv dát hlasování a nadefinovat tu konkrétní vizi dřív, než tady zazní. A jsem pro, jako, ať je tady vize pirátská, ať je tady vize čtvrtýho odboje, pardon,
Ať je tady vize třetí či čtvrtá, a potom se nad nima pojďme bavit. Ale až s tím, že připravíme poklad, nad kterým se tady budeme bavit a který bude kopírovat nějaký tři, čtyři konkrétní návrhy, který bychom z toho vytvořili. Toť moje technické slovíčko a prosím, pojďme dojet ty tři poznámky, které tady směly. Takže, ano? Tady totiž pořád padá, že by se mělo tohleto řešit. Tohleto, o čem jste tady teď pomluvil, vydefinovat věci a na tom základě stavět, to se vracíme 3 roky zpátky, nevím, 3 nebo 2 roky zpátky. Nevím, kdo byl z vás v Celetné ulici na první setkání iniciativy. Kdo z vás tam byl? Je to před 2 rokama, nebo 3 roky teď. Přesně tohleto se tam nekrát vidělo, přesně to jsme chtěli udělat. Víte, jak to dopadlo? Jsme tady znova a znova to začínáme do začátku. Nemá to smysl. Musíme skutečně najít prav podstatu problému, který tady je. To je hrozně důležitý. A na tom stavit. Tak, tamhle, já jsem slíbil 3 poslední poznámky, takže... Takže pojďme, prosím. Já se na to postavím a řeknu to takhle. Všichni, co jste tady, máte pravdu. Protože máme zmasakrovaný jak normálně zdravotnictví, tak všechno. Tady normálně jsou ministři nebo některý potentáti, které berou 250 000 vejplata. A přitom na děti, které jsou normálně nemocní a tak dále, tak se vybírá jak žebráci. Takže to všichni víme. Tady jde o podstatu, já jsem řekl přímo, že ústava dovoluje, ne navrhoval, aby jsme použili granáty, ústava dovoluje všemožnými prostředky bránit ústavu. A naším cílem není, teďko by tady, co se má dělat, blbost, napřed musíte zbourat barák, který prostě je zřícenina, srovnat se zemí, začít stavět znovu. Takže my musíme požadovat jednu věc, aby veškerý poslanci s prezidentem včera dodržovali ústavu, protože všichni, a je to poslední policajt, dává přísahu na ústavu. Jestliže něco ukradne, musí druhé na to prásknout. A musí se ta ústava dodržovat. Tady tohle se nedodržuje. To je základ toho všeho problému, který tady řešíte. To znamená ústavnost. Podle ústavy zruší vládu. Prezident normálně ten to má odvolat, on má totiž na to pravdu a on to neudělal, protože se bojí roku 48 a rád to najevo, že prostě by musel emigrovat. Tady k tomu jenom bych podotknul jednu věc, která se mi teďka připletla do života, takže vím, že to je fakt. Takže vláda, poslanci si zvedli platy, státní zaměstnanci dostali taky přidáno, no a potom úřady oznámili rodinám s malýma dětma, že nemají na přidávky. Například, jo? To se opravdu teďka stalo tenhle měsíc, jo? To je aktuální věc. To jenom tak na okraj. Chtěl jsem říct jinou věc, že v těch nejvyšších právních normách, bavíme se tady furt o ústavě a o listině práv a svobod, tak já to tady furt meluji dokola, jo? Tak možná mělo, tak už to slyšel ode mě. V té preambuli listiny práv a svobody napsáno, že jsme se na ní usnesli připomínající svůdil o odpovědnosti vůči budoucím generacím za osud veškerého lidstva na Zemi. A jestliže tato formulace má jako něco znamenat, tak by bylo dobré se jako zamyslet nad tím, co to je nějaká odpovědnost a možná si uvědomit, že z toho vyplývá nějaké povinnosti, také z té odpovědnosti. A ty povinnosti jsou teďka momentálně těma občanama ukládaný na vedlejší kolej, protože prostě teďka většina z nich tvrdí, že nemá čas. Čas nemá, protože žijou tak, aby prostě vůbec přežili. Takže chodí do 3 prací, aby vůbec něco zvládali. Další věc je, že to jsme právě řešili, proto na to navazuju na Pavla z Occupy, že vlastně v té naší vizi bylo spojit možnosti, které tu dneska máme, to znamená, když jeden člověk prostě pracuje 16 hodin denně, aby se uživil a dalších 100 je nezaměstnaných, tak je to trochu divný. Takže prostě by možná stačilo, aby každý pracoval trochu méně a tím by se vytvořil čas na to, aby ty lidi měli čas na správu věcí veřejných například. Jo? Protože to je prostě věc důležitá, je to taky práce, přece jenom, že ono asi potvrdíte, pane Marta. No, takže tohle to je jedna z těch věcí, kterou bych chtěl podotknout, že když už se teda budeme bavit o nějakých těch věcích do budoucna, že by bylo dobrý tam třeba tohle to zahrnout, protože to je věc, která by mohla ty občany oslovit. Jo? Díky.
Pardon, děkuju, tak já jsem taky z několika skupin, kde už jste všichni odpovědi, tak chci říct hlavně ta hlavní podstata, jo, ta základní podstata, to bylo krásně řečeno, musíme hledat tu podstatu toho, co tu všechno je. Ekonomika je tady proto, aby jsme se zbavili materiální zátěže, a to na celém světě a od začátku. Spravedlnost je tady taky k tomu. A tyhle všechny základní věci my si musíme připomenout a začít podle toho jednat. A dokud tohle neuděláme, tak se scházíme zbytečně. To je všechno. My vám nabízíme to, že vám postavíme virtuální parlament na síti, kde se budete moct, aniž byste se viděli, krásně konference pořádat a hlasovat, dělat si to svý referendum, a vy to furt nechápete, že to pro vás prostě uděláme. Ale až vy se domluvíte, až budete chtít všichni třeba navrhnout, že do té dne se tady bude platit práce, tady za 20 let není zákon, protože se musí platit za práci. Takže já musím platit sociální, zdravotní i penále, ale nemám záruku, že mi zaplatí za práci. Takže jestli se nedohodneme rychle, já budu sedět za dluh sociálním, nebo budu muset emigrovat. Takže daně, to je další věc, proč je milion daní. I člověk, který má základní matematický vzdělání, spočítá jednotnou daň. Ve Švédsku už mají 60%, ve Švédsku musí vzít příklad jiné. Jde to. A neříkejme, že to nejde. Je nová doba a změnit se to dá a je to nevyhnutelné. Děje se to všude, všude se dějí nové ústavy, všude se vymýšlejí nový principy, které fungují a většinou se vracejí zpátky k přírodě a k tomu, co tady bylo už jasně dáno. Už jsme si dávno svůj ideál vytvořili, jde k tomu k němu dojít. To je všechno. Děkuju. Já vám děkuji za pozornost. Dobrá, já jsem jenom dostal, že by zajímalo odpověď na moji otázku, kterou jsem říkal předtím, jste říkal, že teda v Čechách není. Jestli tím společným jmenovatelem, tak jak jsem slyšel, ale vy jste řekl, že vy vlastně jste proto taky, jestli je ta odvolatelnost politiku a referendum, jestli je to alespoň toto společný jmenovatel. Protože samozřejmě potom můžeme jít dál, ale pojďme si říct teďka jako závěr, protože já jsem poslouchal každého a nenašel jsem vlastně, pokud teda vás, nenašel jsem vlastně nikoho, kdo by to explicitně jako byl proti. Tak jestli můžeme alespoň tento závěr tohoto kulatého dnes si říct, že jsme... Ne, já se ptám jenom na tyhle dva body, jako já myslím, že k tomu každý máte ještě jakoby další, ekonomika samozřejmě, jo? Spoustu problémů, ale jenom jestli tyhle dva body, protože jinak jsme tady seděli zase, jako vám, že jsme se hezky viděli, ale proč se nemůžeme sjednotit, když teda chceme, tak se sjednotíme na těchto dvou bodech. Já jsem pro. Ať se vyjádří ten, kdo je pro. Dobře, takže pro mě vyjádří. Moment, Ivetko, teď prosím tě si sedni a poslouchej. Určitě bych něco říká na závěr. Jo? Ještě není závěr. Ještě není závěr, dobře. Tak, vážení. Dovolte mi tedy z formálního hlediska, jestli s tím budete souhlasit, dáte hlasovat o tom, jestli toto shromáždění podporuje zákon o referendu a odvolatelnost politiků. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuji. Přesto si dovolím ten závěr interpretovat s tím, že na to, aby se s tím dalo nějakým způsobem pracovat, tak je zapotřebí více. A proto prosím, aby jsme do příště formulovali nějaké cesty k cíli. Jeden chtěli Piráti, druhý říkal pan Kutelka, zaznělo tady těch cest vícero. Všichni tady máte, prosím, kontakt na Sergeje, což je můj tajemník pro organizaci těchto záležitostí. Takže poprosím, aby ještě teďka hned nadiktoval vaše kontakt. Vážení, jestli se můžete psát? Můj e-mail je sp@vitparta.cz. Ještě jednou sp@vitparta.cz, sp jako Sergej Bavojuk. A telefonní číslo 608 05 22 66.
608-05-2266. Děkuji vám. Přeji vám šťastné a veselé a budu se na vás vlažím těšit. Já se strašně omlouvám, ale promiňte, musíme opravdu prýt. Hezký Vánoce.